Tak dobrý večer všem, já vás tady vítám na 49. semináři Unie grafického designu. Tentokrát to bude na téma retušování a postprodukce a naše pozvání přijal tady pan Adam Bartas, ale ještě než začne, tak nám tady pan Tipman řekne něco o Unii grafického designu, jenom v rychlosti, ve zkratce, a pak už se vrhneme na samotný seminář. Tak předávám slovo panu Tipmanovi z Unie grafického designu. Děkuju, dobrý večer. Moje jméno je Jan Tipman, živím se jako grafický designér na volný noze a jsem jedním ze zakládajících členů Unie grafického designu. Dneska jsem si myslel, co všechno vám tady povím a jak krásně si cestou z Prahy připravím svoji řeč v autě, ale místo toho jsem prostě koukal jenom, abych nesjel ze silnice, protože byl úplně strašný slejvák a sněžilo. A takže jsem rád, že jsem tady, ještě se trošku klepu. Tak kdybych nemluvil úplně souvisle, tak mi to promiňte. Já jsem tady proto, abych poděkoval. Moje první poděkování bude úplně hrozně široký a bude směřovat ke všem členům Unie grafického designu. Málo kdo si to uvědomuje, ale bez členů by tyhle semináře vůbec nemohly být, protože jsou z části financovaný právě z členských příspěvků našich členů. Těch členů je v současné době zhruba 150, z toho 120 je řádných a 30 je studentů. A bez nich by to prostě nešlo. Takže děkuju. Fungování Unie se samo postupem času vyprofilovalo tak, že fungujeme takzvanou, my tomu říkáme, grantová metoda. Nemá to nic společného s grantama z Evropské unie a podobně, ale funguje to tak, že z těch členských příspěvků aktivní členové dělají různé věci, různé projekty. Jo? Kdokoliv z členů chce, tak přijde za radou Unie, předloží, já chci udělat to a to, dejte mi na to tolik a tolik. Je to možný? Unie nebo rada většinou schválí ten projekt, protože zatím nám tam chodí rozumný projekty s rozumnýma požadavkama. Takže já třeba jsem takhle realizoval pro Unii projekt jak na korektury.cz, ve kterém vysvětlujeme laický veřejnosti, jak vyznačovat korektury. Jo? Snažíme se o osvětové projekty. K tomu, aby mohla fungovat Unie, není potřeba jenom těch financí, které členové platí, ale je potřeba také aktivních členů. A za to bych chtěl velmi poděkovat Veronice, která je členem teprve asi měsíc a už dokázala uspořádat dva semináře tady v Brně. Děkuju moc. A můj poslední dík patří dnešnímu přednášejícímu a samozřejmě vám, že jste přišli. A moje výzva na závěr je, zkuste si přečíst, co Unie je, co dělá, a zkuste se zamyslet tím, jestli byste ji třeba nepodpořili tím, že do ní vstoupíte. Děkuju. Ještě kdybyste se pak někdo chtěli zeptat, tak po přednášce budu samozřejmě na baru a můžeme se potom povídat. Tak já už jenom předám slovo Adamovi. Je to mezinárodně uznávaný fotograf a retušér a má pro vás připravený seminář, takže. Dobrý večer. Já chci samozřejmě poděkovat předem za vaši účast a příležitost tady vystoupit na semináři a seriálu odborných seminářů, který souvisí s Unii grafického designu. Tématem mýho večera je postprodukce, retušování, upravování, zejména v komerční a reklamní fotografii, ale samozřejmě to, o čem budu mluvit, je přenositelný do velmi velké míry i do oblastí, jako je subjektivní dokument, nějaká výtvarná fotografie, svobodná, vysloveně portrétní fotografie, do velké míry i video, případně film a tak dále. Ta metodologie, ta historie, ta technika je do velké míry stejná. Ještě bych rád upozornil na strukturu toho dnešního semináře. Není v logistických ani, řekněme, ideových možnostech dnešního večera vám předat nějaké technické znalosti, jak mám zkušenost nějaký výuky dílčí, tak většinou je to věc, která je dlouhodobá, trvá velmi dlouho a je to opravdu řemeslo, který je postavený na určitý repetici a na velmi jakoby usilovný práci, takže vám tady nebudu předávat nějaké podpultové triky. Spíš bych rád tady trošku rehabilitoval funkci téhle branže a možná zejména rozšířil vaše povědomí o tom, co to všechno postprodukce je, jak dlouho už je zde mezi námi a nakolik je svázaná s vizuálníma médiama jako takovejma v podstatě už od jejich prvopočátku.
Ten seminář se bude dělit tak neformálně na tři dílčí prvky. V první fázi budeme dělat takovou historicky archeologickou show, kdy vám ukážu možná docela nečekaný výjevy z historie fotografie, které jsou často velmi silně upravované a lidi o tom netušejí, případně podceňují funkci retušera při jejich vzniku. Tohle chronologii se probereme až do současnosti, načež přejdeme samozřejmě k té komerční sféře a ukážu vám nějaký významný entity a subjekty z tohoto oboru z dnešní doby a způsob, jak jim pracují a jak známe jejich zákulisí. V další fázi, nebo řekněme druhý sekci tohoto semináře, se pokusím vyslovit, jak tato branže funguje zevnitř, to znamená, jak funguje organizace práce, jak se dostat k této profesi, jak se v ní školit v uvozovkách, jak v ní uspět a jak z ní nevypadnout. A v té třetí praktické části bych vám rád ukázal několik skromných ukázek své práce, na kterých můžu aspoň tak nějak technologicky demonstrovat, jak probíhá proces mojí práce v tom úplně nejnižším významu, to znamená, jak dělám ty které kroky, co následuje po čem a tak podobně. Samozřejmě budu velmi rád, když mě kdykoliv vyrušíte a vznesete jakýkoliv dotaz klidně přízemně nízkého technického kalibru, jako jak se dělá to a to, nebo zajímalo mě, jestli je možný to a to. Velmi rád na to budu reagovat, protože chci, abyste si tady samozřejmě naplnili své tužby a očekávání, které k tomuto večeru máte. A zároveň bych vás chtěl ještě v poslední fázi se vám omluvit za to, že budu mluvit z patra, a tak prosím, omluvte nějaké moje případní přeřeky nebo jazykové tiky. Tak samozřejmě v první části se neobejdeme bez jistého etymologicko-klasifikačního okénka, protože klasifikace je základ vší vědy samozřejmě. O téhle branži se mluví ve spoustě různých přívlastků a je pro ní spousta různých názvů. Mluví se o postprodukci, o retušování, o úpravě fotografií a tak dále. Jestli vás napadne mnoho dalších ještě subjektivních synonym. V podstatě situace je taková, že spousta mých kolegů, kteří se v téhle branži pohybují, velmi rozpačitě hledají pro sebe samý nějaký termín, jak by se označili na trhu práce. Někdo se říká retušér, nicméně retušování má takový historizující přívlastek nějakého jako mechanického čištění nečistot v podstatě, což je v dnešní době trošku pasé. Postprodukce je hrozně technicistní výraz, který mu ne každý rozumí, zároveň to splývá se zvukovou nebo obrazovou postprodukcí videa. Čištění nebo úpravy fotografií, opět velmi jakoby přízemní název. Spousta lidí se říká košatě něco jako postprodukční designer nebo kreativní retušer. Já přiznám se, nemám rád ty jako postmoderní škatulky a přiznám se, že vlastně neřeším, jak to specificky označovat. Je nutný říct, že retuš nebo postprodukce, jak o ní budeme dneska mluvit, má velkou spřízněnost s filmem, to znamená, jak už jsem zmiňoval, se zpracováním videa, s postprodukcí filmovou a tak dále. Ta metodika je v podstatě hodně podobná a spousta retušérů přechází z jednoho média do druhého. Princip postprodukce nebo její funkce logicky je historicky daná tím, řekněme, nutností vyrovnat se s limitama daného média, vyrovnat se s logistickýma a estetickýma omezeníma toho, jak fotografie vznikala. To bylo samozřejmě poplatné už od půlky 19. století, kdy se fotografové a lidé jim příbuzní snažili rozšířit, řekněme, dynamický spektrum svých fotografií, docílit lepší ostrosti, docílit menší zrnitosti a podobně, ale velmi brzo se stala z postprodukce, opět se chopím toho termínu, nejenom taková berlička, ale řekněme i právoplatný, plnohodnotný dějotvorný médium. To znamená cesta, jak vytvářet úplně nový obrazy, jak vyprávět úplně nový příběhy a dělat věci, které nebyly předtím nějak realizovatelné. Funkce postprodukce jsou, řekněme, tři. Pokusím to aktivizovat. Ta první je samozřejmě estetická. Tohle je slavná titulka magazínu W, která před pár lety šokovala svět emancipovaných žen tím, že hlava Demi Moore tam byla zřejmě extrapolovaná z úplně z jiný fotky na tělo nějaký catwalkový modelky, což je samozřejmě jako bizarní nápad. A vzbudilo to obrovskou diskuzi o funkci retušování titulek jako takových. K tomu jenom bych teda dodal, že specificky titulky jsou hodně netradiční sféra postprodukce, která má jakoby svoje specifika. Vysloveně se to hodně přehání, protože cílem je donutit toho konzumenta, aby si koupil, řekněme, daný titul vysloveně na
první dobrou, to znamená, aby spatřil titulku a uchopil ten titul do ruky a koupil si ho. To znamená, často se pracuje hodně s kontrastem, pracuje se s černou a bílou, s kontrastníma barvama, hodně se retušují oči, tak aby byly vysloveně hypnotický a tak dále. Takže estetická funkce je asi všem jasná, to je to největší klišé, který je s retušováním spojený. Pak je tady, řekněme, funkce technická, pro kterou jsem nenašel ani vhodný vizualizační obrázek, je to možná související i s fotkou, kterou máte před sebou. Funkce technická spočívá v tom, že se snažíte docílit něčeho, co není vysloveně racionálně možný docílit pouhým záznamem, což je v případě Demi Moore asi taky zřetelný. Funkce etická je změnit význam nebo vyznění toho snímku ne úplně esteticky, ale řekněme spíš obsahově tak, aby konvenoval nějaký ideový zakázce. Tohle je známá fotka, nebo řekněme koláž, která vytanula při primárkách amerických prezidentských voleb, kam kandidoval John Kerry, jenže na snímku vlevo a dole. A ten byl zkomponovaný se snímkem Jane Fondové, jakožto známý aktivistky z doby vietnamské války, tak aby vytvořil určitý zdání, že patří do toho kontextu takových těch bojovníků proti Vietnamu, čímž on bez pochyby byl, ale tohle mělo podpořit a řekněme utvrdit jeho příznivce v tom, že je na té správné straně. Posléze to bylo odhalené jakožto koláž nebo montáž a způsobilo to velký politický skandál. Posuneme se teda k tomu v úzovkách archeologickému koutku. Se trefit tentokrát, ano. Tohle samozřejmě není exponovaná fotografie, ale je to malba z počátku tuším 16. století. Je to Tudorovská nevěsta, která se zvala Anna Klevská, půdem z Německa, již si vzal Jindřich VIII, tuším britský král, na základě této portrétní malby a posléze byl konsternován, jakmile se konfrontoval s její skutečnou živoucí podobou natolik, že napřed zvažoval, že odřekne svatbu, což jako vzbudilo naději války. Načež si ji teda vzal, ale ten sňatek v vozovkách nikdy nekonzumoval, to znamená, že se jí tak nějak zřekl a po několika měsících jí dal obrovský majetek a začal jí titulovat sestro. Je to jeden z historicky velmi frekventovaně poukazovaných příkladů postprodukce nebo řekněme retušování v tom klasickém vyznění, abyste pochopili, že samozřejmě záměr vylepšovat obsah je tady dávno před nástupem fotografie jakožto média, to znamená už barokní a renesanční malíři zejména velmi často přilepšovali těm subjektům natolik, že jejich skutečný výjev je naprosto neznámou pro nás. To, co je dole, ten tick box, je poukazem na takovou rozpačitou kampaň, která byla vedená proti Photoshopu, nebo řekněme fenoménu Photoshopu před několika málo lety. Ta kampaň spočívala v tom, že umisťovali na různý nereální výjevy, zejména retušovaný, tuto nálepku po veřejném prostoru, to znamená doslova v outdooru, a chtěli tak poukázat na kontroverzi toho, někoho, řekněme, deformovat z jeho původní podoby. K tomu si možná ještě něco řekneme, já samozřejmě nechci tento večer změnit nějakou polemiku s tou etickou hloubkou nebo etickou rovinou retušování, to není úplně naším záměrem, naopak. Na dalším snímku, musím se trefit, ano, je výjev z bankovky, jak je dobrým zvykem, vlevo je takzvaný before, to znamená snímek před úpravou a vpravo je po úpravě. Je to samozřejmě Abraham Lincoln, americký prezident, ten snímek tuším z roku 1860. Je to velmi frekventovaně používaný snímek, samozřejmě je to napravo, který sloužil dokonce na bankovkách, do dneška je jejich součástí a vzniknul jako taková necesita, protože Lincolna nebylo zkrátka možný z časových důvodů zachytit v té dané situaci, tak byl použit statista, divadelní herec, jenž měl podobnou figuru, v těch kulisách zapozoval portrétnímu fotografovi a poté byla do toho celku extrapolovaná samotná hlava Lincolna a byla jistým způsobem vyretušovaná, můžete si všimnout, v dolní části tý vylepšený expozice, která tam zobrazuje tu dlažbu a tak dále, aby to bylo všechno čitelné a tak podobně. Přeznamenává to určitý trend prolnutí s retušováním s portrétní fotografií a zároveň velkou eskalaci používání těch postprodukčních technik v 60. letech 19. století ruku v ruce s válkou severu proti jihu, kde vyvstala velká propagandistická poptávka potom dělat obrazy lepšími nebo měnit jejich obsah a v americkém tisku, který začal
eskalovat svoji činnost a své náklady, potom byla opravdu velká poptávka. Na to plynule navazuje další snímek, tohle už je poměrně rutinní fotka právě z občanské války, která zobrazuje tuším generální štáb nebo nějaký vyšší důstojnický mužstvo, opět vlevo před a vpravo po. Ty změny jsou poměrně rutinní, na druhou stranu na rok 1863 si můžete všimnout poměrně sofistikovaný montáže, kdy vpravo ubyla nějaká rušivá tyč, která je pravděpodobně součástí konstrukce toho fotoaparátu velkoformátového, vlevo naopak přibyla nějaká postava a tak dále. Na třetím snímku je generál Grant, opět třetí ilustrativní fotka tohoto období. Je asi zjevný, jak tato koláž vznikla. Vlevo jsou dílčí snímky. Opět předpokládám, že z logistických důvodů nebylo možné vyfotit fotku najednou, a tak vznikla takovouhle zvláštní koláží. Citlivé oko si všimne, že na tom celku několik věcí neúplně sedí, možná to v tom projektoru není úplně zřetelný v podání, nicméně ta perspektiva je trošku zvláštní. Ten dav, který sedí za generálem, má slunce v zádech zprava, zatímco generál je nasvícený zleva a tak dále. Nicméně opět na 150 let starou práci poměrně odvážný záměr. Tohle už je prolnutí retuše s saloními portréty, s takovou, jakoby řekněme, s domácím použitím nebo použitím v domácích podmínkách. Ten proces je asi evidentní. Tohle je fotka, která byla vystavena asi před 5 lety v Metropolitním muzeu na výstavě, která se jmenuje Faking It, Before the Photoshop, nebo něco takového, která velmi zajímavě odhalila právě útroby téhle retušerské práce na přelomu 19. a 20. století. Tohle je omlazení portrétované dámy do míry, která už jakoby úplně hraničí s reálným podáním úplně jiného člověka v podstatě. Opět ukázky retušování na přelomu 19. a 20. století, poměrně rutinní, přesto obdivuhodná práce. K technologickému pojetí a jak to vznikalo, v technických podmínkách se dostaneme za chvilku. Tohle je Rylander, fotograf opět konce 19. století, který se soustředil na alegorické výjevy a v podstatě zblížil malbu a fotografii. Můžete se všimnout, že některé ty postavy mají takový halo efekt, takzvaný kolem hlavy. To není svatozář, která je záměrem, ale je to defekt vzniknuvší právě tou technologickou metodou multiexpozice. To znamená, že buď během fotografování, ale v tomhle případě asi zejména během zvětšování snímku z negativu, se exponuje mnoho a mnoho postav do toho dílčího celku, tak aby se prolnuly dohromady. Protože samozřejmě, jak už ten formát, který je obrovský, tak zejména ta ostrost je historicky naprosto nereálná. Je velmi těžký do dnešní doby udělat takhle prokreslenou fotku tolika postav v jediném záběru, na to, že v roce 1892. Tohle je tuším Henry Peach Robinson, velmi zajímavý piktorialista konce 19. století. Nebudu to dále rozebírat, ale opět hloubka ostrosti je obdivuhodná. Samozřejmě barevnost je dílem ručního kolorování, protože v té době barevný materiál v podstatě neexistoval fakticky, abych to zjednodušil. Tohle je takzvané odcházení, ne tedy Václava Havla, ale Henryho Peache Robinsona. Je to takzvaný pohřební portrét, nebo jak bych to přeložil do češtiny. Je to velmi populární žánr na konci 19. století, kdy pozůstalí nechali v hodinách následujících smrti svých bližních zachycovat jejich bezprostřední podobu a retušéři samozřejmě se snažili napomoci tomu, aby vypadali co nejvíc živě. To znamená, že je stylizovali do určitých poz před tím focením a potom je v uvozovkách postprodukčně ještě přiváděli k životu. Tady navíc je opět velmi hloubka ostrosti, to znamená, že i ta silueta muže v pozadí je víceméně ostrá, naopak možná květina za ním je ostřejší než on, což jako svědčí o určitý grafický berličce té multiexpozice, to znamená, že je to více snímků komponovaných dohromady, jo? Opět Henry Peach Robinson. Henry Peach Robinson je člověk, který je spjatý s piktorealismem, to je takový specifický žánr, který vlastně zbližuje fotografii s malbou, vymizel až vlastně v polovině 20. století, kdy přišla velmi rapidně vlna modernismu a tak dále. On měl krédo, který je signifikantní a zní: sebevětší množství vědecké pravdy samo o sobě fotografii nevytvoří. K tomu je potřeba více, potřeba je pravda umělecká, tedy něco úplně jiného. A tím pádem popouzel všechny lidi, jež volali potom, aby fotografie byla degradovaná na pouze médium, který zachycuje realitu a nejenom ji obohacuje. On právě toužil potom do každé sebe menší fotografie zasáhnout tak, aby se vyhnul banálnosti.
Tohle už jsou historické reklamy, nebo takové žertovní plakáty a dílčí reklamy. Opět v přelomu 19. a 20. století, zejména tvoření tou multiexpozicí, případně i vysloveně komponováním vystříhnutých fotek dohromady. Opět k technologickému postupu se dostaneme záhy. Někteří jsou poměrně odvážní koncepčně, nehledě na realizaci. Tohle už je začátek 20. let a dostáváme se k žánru, který se zove kompozograf. To jméno asi neznáte, ale je to specifikum 20. 30. let 20. století, který má přesah do dneška. Je to žánr, který umožňoval tabloidům nebo řekněme bulvárnímu tisku na západě zejména zobrazovat situace, které byly nějak dějně významné v té době, to znamená nějaké politické pře, soudní pře, bulvární situace a tak dále. Pomocí statistů vytvořili scénu, kterou nafotografovali a potom komponovali do těch snímků z jiných fotek tváře známých osobností té doby. Je to něco jako titulky Reflexu z dnešní doby, který tuším tvoří Jan Ignác Zříha. Taková, jako řekněme, žertovná koláž z VIP tváří. Dostáváme se k technologii doby, která, jak bych rád předestřel předem, má velmi mnoho společného s dnešní praxí, ačkoliv to možná není zřetelný, tak mnoho nástrojů technologických z Photoshopu vysloveně přímo vychází z historických ekvivalentů, ať už je to vysloveně technika štětce, pera, razítkování v podstatě a tak dále, kanálů, masek, to všechno dodging, burning, to všechno je ekvivalent historického retušování. Toto je jedna ze starých publikací, který jsem si kdysi naskenoval, tuším přelomu 30. 40. let. Jsou to úplně základní, řekněme, laický retušerský pomůcky a techniky, které spočívaly zejména v divoký paletě chemie, ve výtvarných technikách, to znamená různým škrábání, kreslení škecem, kreslení olověnýma barvama, anilinkama. Já to trošku zjednoduším samozřejmě, aby to bylo srozumitelné. Proto retušování od prvopočátku bylo spojené s branží malby a malířů. Spousta malířů nebo absolventů výtvarných škol přešla k retušerské práci a začala fungovat v tandemu s dobově úspěšnými fotografama. To znamená, že fotograf si najal retušera, který byl velmi často původně malířem, měl velmi zdatně zvládnutou perspektivu, ovládal vysloveně malbu, kresbu a pomocí trošku jiný typologie práce přešel k retušování snímků. Tohle samozřejmě není náčiní na pedikuru, je to historický retušerský náčiní na škrábání negativu, případně i pozitivu. Rozebírat negativ a pozitiv dneska asi nebudeme, ale ta práce spočívala ve zkratce tak, že buď se vyfocený snímek, vyvolaný na negativ, přímo v tom negativu retušoval, škrábal se do něj a tak dále, což bylo samozřejmě náročné, protože všechno bylo inverzně, všechny detaily byly bílý na místo černý a opačně, všechno bylo miniaturizované do toho snímku, který tehdy na ten tehdejší negativ nebyl příliš velký často. Případně se to dělalo přímo na pozitivu, což ovšem mělo určitý úskalí se týče ztráty kvality. Tohle je práce se škrtcem, která napovídá, že to mělo vysloveně výtvarnou techniku. Retušerský stůl, to je do dneška relikt, který je populární, spousta lidí se ho kupuje z nějakého důvodu. Je to takový ekvivalent iMacu a tabletu. Tohle je taková malá tabulka napovídající laickému retušérovi, jak míchat chemikálie pro ten, který barevný nádech, jelikož 99% snímků bylo samozřejmě černobílejch v té populární sféře a bylo jim potřeba dodávat nádech až chemicky. Ještě bych rád dodal, že ty chemikálie jsou velmi často jedovatý. Já jsem se s ním potýkal v počátku své práce ještě a opravdu to není příjemný, zvlášť doma to nedoporučuji zkoušet. Tohle už je nějaká taková drobná populární ukázka dobového retušování, která v podstatě v první fázi tu asi původně velmi strohou fotku překreslila do podoby určitý ilustrace, působí jako americká retuš neboli airbrush, a v druhé fázi ji vyřízla z pozadí a dodala jí takzvaný bleed, to je to, čemu se v češtině říká maso, to znamená určitý volný okraj, který není oseknutý tím formátem.
Tohle je ukázka instrukcí pro retušéra z tuším magazínu New Yorker. Jak je poznamenáno dole, SIL SS není nějaká zkrátka extremistické organizace, je to poznámka pro retušéra, že má vytříznout celou siluetu a reprodukovat ji ve skutečné velikosti. Před, po. Ještě jedna malá historická odbočka. Jak jsem předznamenal, obrazová postprodukce fotografií má prokletě blízko k filmové postprodukci. Tohle je snímek z velmi prostulého filmu Občan Kane od Orsona Welles'a, který byl obrovsky renesanční a ceněný pro kamerovou a řekněme postprodukční práci. V podstatě patentoval to, čemu, nebo nepatentoval, ale proslavil to, čemu se říká do dneška deep focus. Je to filmová technika, ale i fotografická technika, která umožňuje to, co není opticky úplně možný, a to je neomezená hloubka ostrosti. To znamená, že když zaostříte na popředí, je velmi těžký mít ostrý i pozadí. A ve filmu se to řešilo tak, že se vše exponovalo několikrát, zvláště natočila postava v popředí, zvláště natočila ta scéna na tom pódiu, a předpokládám, že diváci jsou vysloveně jenom malba, protože by bylo asi nepříliš vhodný zaplatit za plný sál diváku. Tohle je jeden takový příklad z daného filmu, opět tři vrstvy pozadí, všechny tři ostrý, to znamená, že to je montáž v úvozovkách tří různých materiálů dohromady. Trošku sofistikovanější příklad téhož z daného filmu, scéna, která je rozložená na několik sfér opět a složená do celku vysloveně jako v postprodukčním studiu dneška na takových těch green screenových blockbusterech dnešní doby. Technika je pořád stejná, samozřejmě dřív to bylo mnohem víc práce a talentu a tak dále. To je tuším poslední ukázka takzvaného matte paintingu filmového. To znamená, pozadí je malba pro ušetření nákladů a řekněme možnost realizovat nejdivočejší fantazijní nápady. Popředí je natočený materiál, to obojí je prolnutý dohromady, případně je to natočený tak, že se za nějaký objekt dá ta obrovská malba, která se ještě nějak rozpohybuje nebo doplní živýma strumama a podobně a pro její reálnější nádech. Opět matte painting z Občana Kanea. Postavy jsou natočený ve studiu, za ně dodaná obrovská malba budovy. Tady v tomhle případě si myslím, že to není úplně zdařilý. Spousta lidí na to poukazuje, že tahle scéna má velmi divnou perspektivu. To je třeba zkrátka vidět. Tak je třeba zmínit, že jeden z největších fanoušků a proponentů retuše v komerčním užití je Josef Stalin. Samozřejmě můžeme se podívat, proč Josef Stalin v přednášce o reklamní fotografii. Já považuji propagandu za jednu z nejzajímavějších sfér reklamní fotografie. Je to v podstatě reklama na politické zadání. Tohle je fotografie, která je velmi důležitá ideologicky, protože spojuje Stalina a Lenina na jediný fotce, tím pádem tak nějak jakoby zhodnověrňuje jeho právo na pomyslný sovětský trůn. Můžete se všimnout, že má takřka ilustrativní kvalitu, to znamená, že jsou tam zřetelné tahy asi pera, případně škětce, který působí vysloveně skoro jako malba nebo ilustrace. Je tady taky čitelný, že Stalinova pravá ruka je asi buď domontovaná z úplně jiného snímku, nebo je velmi vydatně postprodukovaná, protože on byl známý tím, že jeho pravá ruka byla tak trošku ochrnutá a nikdy ji neukazoval, případně vypadala velmi nevzhledně. Tady trošku víc tvůrčí přístup Stalinovy propagandistické mašinérie k postprodukci. Je to takzvané vymazání z paměti, nebo damnatio memoriae. Je to takový ten starořímský princip, že muži nebo lidé, jež už se politicky znehodnověrnili, postupně mizej z toho otisku v dobových záznamech. To znamená, na prvním snímku je ještě čtveřice nějakých veteránů revoluce, myslím, že napravo od Stalina je Ježov, šéf NKVD, postupně mizí tak, jak je semleli politické procesy, a na konci se z daní fotografie stane už čistě jenom výřez, který je ještě doplněný za úplně jiný pozadí, je tam doplněná židle, nějaký štuk v pozadí, ruka je opět tak trošku skrytá, celá ta fotografie je kolorovaná pro lepší vzezření a je z toho taková ikonická maoistická portrétní fotka. Aby jsme to trošku vyvážili, samozřejmě propaganda vznikla ve všech směrech. Ještě bych možná rád zmínil, že Hitler byl taky předmětem velmi zajímavého
řekněme, retušersko-fotografického skandálu, kde jeho dvorní fotograf Heinrich Hoffmann ho ve 30. letech zvětšil na říšský známky, vydatně ho vyretušoval a nějakým způsobem si vydobil právo na takzvaný copyright, vybírání tantiem za danou známku. To znamená, že každá prodaná známka svým dílčím způsobem z té jedné marky přispěla na konto daného fotografa a on v průběhu těch asi 12 let hitlerovské vlády vyjel obrovský mění. Tohle je další ikonická fotografie uzavírající, je to politické okénko. Je to samozřejmě dobytí Berlína Reichstagu, tuším 2. května 1945. Autorem je Evgenij Chaldej, ruský sovětský fotograf. Ta fotografie je obsedená spoustou takových cynických odhalení, například, že on byl jedním z pěti v úzovkách štábů, který ten samý den participovali na tom, snažili se vytvořit tuhle fotografii na různých místech Berlína. A on sám vyfotil asi 36 snímků, to znamená celou jednu roličku filmu negativního, z různých úhlů, s různýma vojákama a tak dále. A tahle jedna se stala ikonickou. Je třeba říct, že tam je velmi silný postprodukční zásah. Nejenom ten kouř, který je tam evidentně dodaný z úplně jiný fotky, tak aby působil mnohem dramatičtějším dojmem. Zejména je tam citelný takzvaný nadržování, to je historická metoda, která má dneska taky ekvivalent v Photoshopu. A působí to, že ta levá strana je výrazně kontrastnější, pravá je tmavší, tak aby vytvořila úplně nečitelný povrch na tvářích těch vojáků, aby z nich zbyly vysloveně siluety takového toho socialisticky realistického člověka, vysloveně jenom siluety v větru. Ta vlajka je naopak zesvětlená, aby byla čitelnější a tak dále. A pak je tady to nejkontroverznější na závěr a to je to, že na hodinkách, respektive pardon, na rukou vojáka, již přidržuje toho hrdinu, byly původně dvoje hodinky, které signalizují, že si asi jedny přivlastnil s nějaký mrtvoly a ty z toho celkového snímku podleze zmizely. Tak, aby jsme to zase dostali do trošku pozitivnější sféry této praxe, autorem této fotografie je George Harrell v českém zpětvořeném přepisu, takzvaně Hurel. To je ikonický fotograf hollywoodských hvězd 40. let pro filmové plakáty, reklamy a tak dále, který se zapsal jako člověk ohromně schopný je vyobrazovat v tom nejlepším světle, doslova i příslovečně. Tohle je tuším Marlene Dietrich. Myslím, jsem chopit svýho tlačítka. John Crawford, tuším, Hvězdy doby, začátek 40. let. Tady si můžete všimnout samozřejmě na před a po, který vyhlazuje velmi lichotivě její pokožku, zbavuje jí určitých vrásek a tak dále. Mysterium, nebo řekněme paradox tohohle člověka, George Harrella, je, že on je zejména v těch českých, nebo řekněme obecně, poloamatérských podmínkách vnímaný jako piedestal takový tý fortelný, kvalitní černobílý fotografie, která neměla zapotřebí žádný Photoshop. Přesto pro něj pracovalo přímo asi 30 retušérů, kteří fungovali v určitý manufaktuře a opravdu dnem a nocí tepali ty jeho hvězdy a snažili se z nich vytáhnout to nejlepší. To se samozřejmě lze všimnout na zejména kůži a tvářích těch hvězd. Ty techniky byly mnohý, v podstatě záměrem tehdy bylo dosáhnout určitý okulahodící pleti a to, čemu se do dneška říká žehlení, zkrátka v amatérských podmínkách. Těch metod bylo mnoho, od toho, aby se přes objektiv zvětšováku dávala nějaká velmi jemná látka, případně se pomazával nějakým gelem, jako je třeba máslo, to je samozřejmě velmi jako brutální způsob, ale technologicky vám chcem přiblížit, jak se to dělá. Případně se před tím objektivem zvětšováku mává nějakým vějířem nebo nějakým objektem, který ho to světlo tak trošku rozklepe, tak aby nebylo tak ostrý. Zkrátka dělali vše pro to, aby to podání bylo jemnější. Do toho vstupovali samozřejmě škytcema, škrabátkama, tím, čím se říká do dneška masky, to znamená fyzicky maska vystřižená z papíru, určitá šablona, která kryje to dané místo tak, aby se exponovalo víc nebo míň. Rita Haywardová. V dnešní době tyhle ty fotky můžou působit tak trošku jako takový instagramový filtr, ale historicky v té době to byla obrovská bomba samozřejmě, docílet u toho, že ty lidi měli vysloveně vyhlazený obličej. Za to bylo obrovský know-how a samozřejmě ani ekonomicky nebylo pro každého fotografa možné si toto dovolit. To znamená živit manufakturu 20 až 30 retušérů, který pro vás pracují a vaše fotky zpracovávají dnem i nocí.
Je v tom takový základ glamurové fotografie, která se do dneška praktikuje v podstatě v takové jako bulvárnější podobě nebo vulgárnější. George Harrell je tím středobodem, kolem nějž se to všechno otáčí. Je tady už taky v té zákulisní sféře znáta, řekněme, institucionalizace retušérů. Stali se z nich vysloveně partneři těch fotografů, velmi významný. A ještě bych rád teda zmínil jednou to, co jsem už nakousnul, a to je ta iluze té klasické fotografie, to znamená ten zažitý stereotyp, že tahle éra přinášela ten fortelný glanc těch klasických fotografů, který neměli zapotřebí do toho vstupovat nějakýma retušerskýma fíglema. Naopak je to přesně opačně. Kolorovaná fotka z té doby, opět černobílá fotka, na kterou je nanesená asi anilinková barva štětcem, velmi citlivě, tak aby samozřejmě korespondovala s barvou kůže na daném místě. Je to docela těžký, protože kůže není lineárně stejná, ale například na nose nebo na uších je trošku víc sitá a tak dále. Na jiných místech je světlejší, jinde se víc leskne. Je potřeba na to mít oko. Tohle jsou nějaké velmi zbrklý dobové ukázky po druhé světové válce nějakých reklamních snímků. Dole tentokrát je ten originál, nahoře je upravený snímek, vyčištěný od spousty vizuálního balastu. To je něco, co je dneška poplatný, to znamená, součástí naší práce je nejenom řešit nějaké nevzhledné věci, ale zejména odstraňovat místa, které jsou rušivý pro celkový záměr. To znamená činit ten snímek čitelnějším a všechno, co tam být nemusí, tam zkrátka nebude. Před a po, velmi dramatický opět. Tohle je Ansel Adams, klasik americké fotografie, zejména teda samozřejmě snímku americké krajiny. Ten je tady proto opět, abych vám demonstroval, že ta iluze klasické fotografie, jež se obejde bez těch retušerských berliček, je trošku lichá. Ansel Adams je člověk, který se mimo fotografické praxe zavedl tím, že vymyslel takzvaný zonální systém. Je to člověk, který velmi sofistikovaně pracoval na tom, aby dokázal vyždímat těch negativů maximum, aby dokázal jako v případě tohoto snímku exponovat jak ty temné kameny v popředí, které jsou asi objektivně ve skutečnosti skoro černý, tak to nebe, který by bylo přeexponovaný, pokud by s tím nic neudělal. On zkrátka exponoval správně a zároveň v postprodukci z těch snímků ždímal vysloveně ten čitelný vizuální obsah. Tady je mistr sám ve svém postprodukčním ateliéru, neboli temné komoře, obklopený chemií. Tohle je Jerry Ulfman, to je takový předchůdce pop artu, dneška trošku zapomenutý, ale velmi významný historicky, který měl údajně až 12 zvětšováků, na kterých paralelně pracoval ve víru své práce. Tohle je Kathy Grove, to je taková zvláštní odbočka do tvůrčí fotografie. Je to takový důkaz, že v postprodukci nelze, nebo není nutný používat pouze jako řešení problémů vzniknuvších při fotografování. Kathy Grove je člověk, je to americká feministická fotografka, která bere klasické snímky, které vznikly z ruky jiných fotografů, v tomhle případě Brassai, slavný maďarsko-francouzský klasik avantgardní fotky, a ona je reinterpretuje pomocí v uvozovkách postprodukce, aby působily jinak. A z jejího feministického pohledu z těch fotografií odstraňuje ženy, případně je působí činně neviditelnýma, neslyšitelnýma a poukazuje na ten mužský egocentrismus patriarchální. Další podobný snímek z její dílny. Je to klasická fotka z 30. let migrantky na americkém středozápadě, kterou ona velmi jako výsměšně přeretušovala do podoby glamourové fotky tehdejších časopisů 60. let, aby poukázala na absurditu toho ideálu ženské krásy. Tohle je postprodukce fotky z vesmíru, tuším první fotky z vesmíru vůbec. Vlevo je ten holej scan a vpravo je to, co bylo dáno v plén médiím. S tím souvisí velmi zábavná epizodická historka, nebo řekněme kapitola v historii postprodukce. Do dneška se tisíce a tisíce lidí přou o tom, jestli fotografie z přistání na měsíci jsou montáží nebo ne. Je to poměrně zábavný, pokud máte nudný zimní večery před sebou. V podstatě se jali analyzovat spoustu různých fotek, které dalo NASA veřejnosti. Tohle jsou dvě různé fotky, kde jakýsi zvídavec tuší, že v pozadí je stejná hora, přestože tam chybí jakási mohyla v popředí.
To znamená, že to poukazuje na nějakou studiovou práci a tak dále. Já si myslím, že je to trošku paranoia, takový jako myšlenka, pardon, přání otce myšlenky. Tohle je výrazně zesvětlená fotka z NASA, která údajně v popředí nahoře obsahuje nějakou kulisu nebo nějakou konstrukci studiové fotografie. Opět paranoická analýza měsíčních fotek. Trošku to poukazuje na takovou, řekněme, popularizaci retušování do té míry, že už vznikají takovýhle postprodukční paranoje. To znamená, lid si v podstatě už ve všem previzualizuje nějakou postprodukční berličku nebo nějaký podvod. Aniž by je k tomu někdo pobízel, tak už ve všem hledají retuš, už od 60. let. No, tohle je komerční fotka Jamesa Deana, respektive takový zákulisní pohled na to, jak ji pojímá retušér. Tím retušérem je Pablo Inirio, což je člověk, jenže stará o zvětšování negativů v Magnum Photos, což je velmi prestižní tiskavská agentura, která dělá ty nejlepší, nebo dělala takový ty ikonický černobílý fotky 60., 70., 80. let. Ty poznámky, já bych vám to přiblížil, značí jeho pochod myšlenkové, jak ty dané místa bude exponovat. Jsou tam často poznámky, které se týkají času, jak dlouho je exponuje tím zvětšovákem, když někdo dělá pozitiv. To znamená, že má negativní fotku, která je poměrně nudná, šedá, a on ty různý místa exponuje různě dlouho a tím docílí toho, že některé jsou tmavší a jiný světlejší, případně dělá takzvanou multigradaci, to znamená, že některé jsou kontrastnější, jiný méně kontrastní v podstatě. A tím dosáhne velmi zajímavého efektu, v podstatě daleko už za hranou té banální úpravy, která se dělá často do dneška tak, že se jenom posune jeden jezdec doprava nebo doleva a globálně se ta fotka zesvětlí nebo stmaví. On těch míst měl třeba 40 a dokázal tak vytvořit velmi harmonický světelný vzhled nebo řekněme světelnou perspektivu. Tohle je náhled na stejný snímek v jeho rukou a tady je porovnání před a po. Já se omlouvám za řekněme technickou kvalitu některých těch snímků, je prostě těžký je sehnat ve velkém rozlišení a chtěl jsem vám je ukázat. Jsou to buď skeny z knížek, anebo fotky, které jsem prostě díky bohu aspoň někde našel ještě. Takže ještě jednou, vlevo je originál, který je poměrně slitej, logicky v takový jako homogenní šedej terén a vpravo pomocí těch úprav z toho vytáhnul místa, který chce zvýraznit. To znamená, že budova je trošku víc tmavá, nebe je trošku víc světlý, silueta člověka, respektive Jamesa Deana, činí z toho potlačeného okolí a tak dále. Několik podobných případů stejné práce. Audrey Hepburn, celkem známá fotka, která tuším posloužila jako reklama tehdy taky. Opět značky, které citlivě takzvaně nadržují ty dané místa tak, aby se exponovaly různě. Dělalo se to tak, že se většinou vytvořily různé šablony, které měly přesně ten tvar těch míst, který on tam zaznačil. Ty se zakryly a postupně se odhalovaly tak, aby jim dodal právě ten různý čas té expozice. Opět před a po. Cílem je teda ne v podstatě něco vyčistit, ale zdůraznit citlivě to, co chcete prodat tomu publiku. To, co má být výrazný, tak to upřednostnit, to, co má být upozaděný, tak to potlačit a udělat to tak, aby výsledek byl harmonický a zároveň citlivý. Tohle je Muhammad Ali, stejnou metodou vyčiněná fotka. Z toho se dá usoudit, že tato práce lze dělat i na mnohem menším měřítku, než je nějaká scenérie, vysloveně klouby prstů, různý nečistoty na těch kloubech a tak dále se dají tuhle metodou potlačit nebo zvýraznit. No, tohle je ještě poslední, tuším, politizující odbočka. Je to Harvey Lee Oswald, je to atentátník, jenž údajně, nebo asi pravděpodobně zabil Johna Fitzgeralda Kennedyho v roce 63, tuším. Tahle fotka je velmi historicky významná, protože vlastně spojuje toho proklamovaného vraha s tou vražednou zbraní. Je to fotka, kterou on si pořídil údajně na svém nějakém záhonku před domem, aby se pochlubil svojí puškou a ta u něj byla posléze nalezena, nebo respektive on u ní nebyl. A tenhle snímek ho spojuje s vražednou zbraní. Posléze se vyrojila spousta opět paranoických postprodukčních teorií, že ta fotka je montáží. Těch argumentů byla několik, zejména, že třeba stín pod jeho nosem nekoresponduje se stínem toho okolí, že je v jiném úhlu, že byl focený v jinou denní dobu, že ta puška má příliš ostrý kontury, že tam byla asi nějak vnořená z jiného snímku a tak dále. Po velmi živý diskuzi někdy v koncem 80. let došlo k nový revize téhle fotky nějakýma technickýma metodama,
který analyzovali zrno toho snímku. To znamená, že tu fotku zvětšíte na 500%, v tomhle případě třeba podíváte se, jak vypadá struktura toho šumu takzvaného na té fotce, tak lze odhalit, jestli ten šum je homogenní nebo ne, jestli je ve všech těch částech té fotky součástí toho původního snímku. Kdyby nebyl, tak se jednoduše ukáže, že ten šum má jinou strukturu, že zkrátka má jinou hustotu, že má jiný tvar, protože to je přece jenom stopa toho papíru, který jakoby nelze reprodukovat. Žádný dva kusy papíru nebo filmu nejsou stejný a tudíž tato analýza prokázala, že ta fotka je skutečně originál. To znamená, aspoň teda samozřejmě paranoici tomu nemusí uvěřit, ale nadále tato diskuze v podstatě ustala do jisté míry. Tohle je ještě taková veselá kolorizace hořícího mnicha ze stejného roku, která byla reprodukovaná po celém světě, zejména magazínem Life. Jak už jsem nastínil, kolorování je cesta, jak z levný černobílý fotky udělat barevný snímek, ale zároveň to má i určitý možnosti tvůrčí, to znamená dodat jakoby nečekaně živý barvy něčemu, co původně i na té barevné fotce by bylo poměrně s proměnutím vyblitý. Kolorování je cesta, jak tomu dodat úplně netušený barvy. Tohle je to též v poměrně příjemnější aplikaci. Dobové reklamy z konce 50. a začátku 60. let. Opět bezprostředně kolorovaný snímek, který navíc je evidentně montáží toho pozadí, který je v podstatě záběrem stolu a popředí, který je tou vstyčnou siluetou té ženy. Dobové reklamy z konce 50. let. Rád bych tady kysele dodal, že mnoho těch reklam je technicky lepších než spousta českých reklam dodnes v podstatě. Má jakoby obrovskou kompoziční a řekněme i řemeslnou kvalitu. Tohle jsou dobové filmové plakáty s Gregory Peckem, opět předobraz takových těch ikonických plakátů, které do dneška jsou funkční, to znamená takový ty plakátový kliše kontrastu barev, oranžová, modrá, která do dneška funguje, kompozice a tak dále, věc, která se dneska používá. Tohle paradoxně není fotka, tohle je ilustrace člověka, který se jmenuje Norman Rockwell. Je to americký ilustrátor, v té době už senior, který je obrovským gigantem americké ilustrace, ne asi úplně ve směru, jakým je jim třeba u nás Kaja Saudek. On samozřejmě nedělal takový ty stylizovaný pornokomiksy, ale byl naopak průkopníkem takový ty hyperrealistické školy, která šla tak daleko, že v podstatě nebyla rozlišitelná od fotografie často. Tohle jsou další jeho práce a je tady proto, že on je obrovskou inspirací do dneška pro takovou tu americkou vizuální školu. Spousta amerických retušérů a fotografů naprosto nepokrytě těží z jeho práce. Je tam čitelná obrovská hloubka ostrosti, všechno je naprosto prokreslený, nic není nečitelný, živý barvy, které jsou jakoby selektivně oddělené vůči sobě, tak aby všechno mělo svůj řád, aby to nesplývalo v jeden nádech. Opět ilustrace Normana Rockwella, 60. let tuším. Ohromující množství detailů. Tohle je aplikace též barevné palety do praktické reklamní fotografie 60. let. V téhle době ještě opět stále kolorované snímky, kterýma se rychle probereme k něčemu aktuálnějšímu už. V podstatě cvičený oko v tom velmi snadno pozná nějaký zásahy. Jak už je to to kolorování, který často je takový nadživotně barevný, tak je to samozřejmě ta ostrost a zejména i jakoby dynamický rozsah. To znamená, že v téhle kompozici by pravděpodobně ty mraky byly naprosto takzvaně odpálený až do bíla. Ten expoziční rozsah fotoaparátu do dneška není tak dobrý, a tehdy byl teda lepší než dnes, ale aby pojmul tak široký rozsah tonální a všechno bylo možné prokreslit. Proto je to jako naprosto nepochybně montáž několika snímků dohromady. Tím se pomalu dostáváme do funky 80. let, kdy se stalo velmi několik důležitých věcí pro historii retušování a fotografie jako takové. Tohle je ikonický fotograf a retušér, který se zove Jean-Paul Gaud, ne jako Gaud, ale Gaudet, psáno francouzsky. Je to někdejší art director magazínu Esquire, který má, jak můžete posoudit, úplně jiný estetický kvality než ten český. Je to člověk, který působil zejména na přelomu 70. a 80. let. A tohle je jeho muza, někdejší manželka Grace Jones, kterou možná znáte, který on vytvářel celý ten vizuální jazyk a řekněme image, ale zároveň byl stále velmi plodný fotograf a byl postprodukčně zajímavý, protože se vlastně nestyděl odhalovat zákulisí té své práce. Tady je čitelný, že ten daný snímek je kombinací střípků, asi ne pouze jednoho, ale možná i několika fotek, který se nastříhají a rozložejí do toho kýženého
záměru a posledně se znova zcelej, tak aby vypadaly harmonicky jako jeden celek. V podstatě on dokonce expandoval tuhle myšlenku natolik, že začínal odhalovat tu postprodukční práci ve výsledkách své výtvarné činnosti. To znamená, učinil z té postprodukce určitý dějotvorný prvek. Místo, aby ji schovával, tak ukazoval ty nastříhaný negativy, vystavoval, nebo respektive negativ, tohle pozitiv, vystavoval ty diáky nastříhaný a tak dále, tak, jak je zpracoval. A byla to v podstatě taková koláž nebo jako výtvarná technika, kterou učinil hodnověrnou a naroveň s tou fotografií. Samozřejmě uměl i naprosto komerční a bez okolku zahlazený celky, jako jsou tyto snímky. Tohle je fotka Bjerg, tuším, z přelomu tisíciletí, která je už jenom odkazem na tu Godovu práci. To znamená, když se setkáte s touhle nastříhanou realitou, je to vždycky odkaz nebo možná spíš kopie práce Jean-Paul Goda z Francie. Tohle je Nick Knight, britský fotograf, který ho možná znáte, který je dodneska velmi ceněný a aktivní, který je průkopníkem té digitální práce v tomhle médiu. Je to z konce 80. let a už tady v podstatě používá počítačovou techniku. K ní se dostaneme ze záhy. V podstatě digitalizace, postprodukce jako takový, přichází v 70. letech, jak už to tak bývá, s rukou firmy Xerox, který bylo ukradeno mnoho, co se týče technologie, jak jistě znáte. Ona v podstatě vyvinula první software, který se zoval Superpaint v roce 78, tuším, jenž už měl spoustu progresivních prvků, které se do dneška používají. Například paletu, jezdec odstín, jezdec sitost, štětce, první primitivní práce s vrstvama a podobně. Poté přišla revoluce v podobě softwaru Paintbox, firmy Quantel, která se používá v průběhu 80. let. Rád bych vám ještě připomněl, že v téhle době to nebyl software nebo aplikace, ale v podstatě celý hardwareový set spojitý s tím softwarem. To znamená, museli jste si koupit celou krabici, takzvaně, včetně monitoru, včetně softwaru, a ta byla velmi nákladná. V podstatě se to mohli dovolit jenom velký nějaký tiskavský domén, časopisy a tak dále. Reklamní agentury případně. Tohle je tuším Superpaint opět. Ne, pardon, tohle je Barco Creator samozřejmě. To je takový předchůdce Photoshopu, který byl aktivní ještě na konci 80. a začátku 90. let. Můžete tam vidět spoustu povědomých prvků, který Photoshop převzal, případně prostě ukrát. Některý z nich jsou třeba křivky, které vidíte levo dole a tak dále, spousta nástrojů. V téhle době ještě hardware nebyl tak daleko a v podstatě opět to byl celý set, který jste si museli pořídit domů a jeho výstupem byly zpravidla filmy. To znamená, že když jste dokončili svoji práci, tak zdaní zástrčky toho stroje, respektive počítače, vyjel diapozitiv, který jste mohli dále reprodukovat. Tyhle počítače jsou dodneška na některých místech používaný, spíš tak jako z jistý nostalgie, ale je pravda, že lidi, kteří s nimi pracovali, zejména na západním trhu, se velmi snadno adaptovali do té nové digitální sféry, protože pracovali s nimi 20 let a ty nástroje se v podstatě jenom přejmenovaly, případně rozšířily, takže nebyla to žádná revoluce, která by připravila spoustu lidí o práci. Opět Barco Creator. Vedle něj vznikla spousta dalších konkurenčních programů, jako třeba Tango, DaVinci, Eclipse a tak dále. Všechny bojovali o přízeň té retušerské branže a obce, nicméně samozřejmě vítězem se stal eventuálně Photoshop, který přichází na konci 80. let a dodneška je standardem. To je něco, co musím předestřít. Neznám nikoho, kdo by se věnoval této práci profesionálně a nepoužíval Photoshop. V podstatě je to pouze výstřelek, dělat něco jiného. To ovšem neznamená, že za 10-15 let nemůže přijít nějaká velmi dramatická softwarová změna, která už tady několikrát byla. Nyní bych vás rád seznámil velmi krátce ještě s pár postavama postprodukční branže posledních 10, 15, 20 let, které jsou víc nebo méně hodnověrně důležitý pro svoji práci. Tohle je Pascal Dungeon, je to americko-francouzský retušér s tuším korsickými kořeny, který je signifikantní nejenom tím, že byl ohromně úspěšný v 90. letech, ale zejména je symptomatický pro to, jak se retušér prezentuje na veřejnosti. Je to člověk, který byl tuším kadeřník, sám se naučil retušovat
a byl úspěšný do té míry, že poté, co emigroval do New Yorku, tak se založil vlastní instituci, která se jmenuje Box. Je to dneška na špičce ve svém oboru. Box Post-Production má asi 4 nebo 5 pater na Manhattanu, který obývá desítkama retušérů a na vrcholu své slávy v podstatě spousta celebrit, takový tý módně reklamní branže, různých supermodelek, odmítala participovat na té reklamě bez toho, aby ve smlouvě měli, že jejich fotky bude retušovat tento člověk, protože byl naprostým etalonem kvality a estetického cítění. On je taky významný tím, že v podstatě symbolizuje takového toho retušera, který je v pozadí. Do doby, ještě třeba před 3-4 lety, jejich firma neměla žádný stránky ani prezentaci pro veřejnost, protože to zkrátka nepotřebovali. Je to instituce, která jako mnoho jiných v téhle práci má spojení pouze s několika málo agenturama, nebo řekněme magazínama, vydavatelema a tak dále ve svém oboru a nepotřebuje medializaci, nepotřebuje rozhovory, nepotřebuje dokumentární filmy a podobně. Takže je to člověk, který žil v podstatě v ústraní a do dneška žije. Existuje pouze tato jedna nebo asi dvě fotografie jeho osoby a do dneška je aktivní v tom, co dělá. Tohle je série, která se jmenuje Royal Blood, Královská krev, od Ervina Olafa. Je to holandský reklamní fotograf, který ho možná znáte, který je poměrně populární. Je to takovej evropský La Chapelle v úvozovkách, která byla velmi, velmi kontroverzní ve své době, asi před 15 lety v době vzniku. V podstatě zobrazuje výjevy různých vražd, poprav a násilných smrtí členů královských rodin celého světa. Ať už to byla princezna Diana, ruská carská rodina a podobně. Je to tady proto, že ty fotky byly samozřejmě velmi výrazně postprodukčně upravované a tehdy zbudily senzaci a byly opravdu etalonem toho, že je tady něco nového a podobně. Dneska je to samozřejmě trošku úsměvný, protože všechno se relativizovalo a způsob, jakým jsou retušovaný, je dneska poměrně rutinní. Tím samozřejmě nechci snižovat hodnotu Ervina Olafa, smekám před ním, nicméně je to úsměvný svědectví, jak doba se posouvá a to, co bylo tehdy naprostou rubikovou kostkou pro mnoho retušérů, je dneska úplně rutinní úprava. Tohle je, teda ne samozřejmě fyzicky, Andrzej Dragan, jeden můj známý z Varšavy, polský fotograf, který je tady opět jako taková douška tomu, jak funguje vnímání retušera z řad laické veřejnosti. Je to polský fotograf, který byl obrovsky úspěšný, zejména asi před 10 lety, kolem roku 2005-2006, svýma velmi radikálníma zásahama do portrétní fotografie. Byl natolik populární, že když do dnešní doby zadáte jeho jméno do Google, tak najdete stovky tisíc a milionů lidí, kteří se snaží napodobit jeho práci, což je jakoby trošku paradoxní. Já si myslím, že samozřejmě opět je to věc, která se vyprázdnila, to tajemství v úzovkách je banální, ale svědčí to o mentalitě lidí, kteří chtějí do této branže proniknout, často se snaží najít takový ten wow button ve Photoshopu, na který kliknete a pomocí jediného tlačítka se dostanete na úplně novou sféru vizuální práce. Co je samozřejmě nesmysl. Andrzej konkrétně, tuším, tehdy, před těma 10 lety, inkasoval 10 000 dolarů za PSD soubor. To znamená, že nechal si platit 10 000 dolarů za to, že vám pošle zdrojový soubor své práce s nějakýma dílčíma poznámkama, jak to nebo ono udělat. Tohle je Loretta Lux, opět jenom takovej jakoby ušklebek nad tím, co bylo fantastický před 10-15 lety, dneska je to poměrně rutinní, spousta lidí do dneška imituje, i v českém prostředí, to nebudu rozebírat. Existuje taková photoshoperská nebo retušerská komunita, která se jmenuje Retouch Pro, kterou nevím, jestli znáte. Je to taková sociální síť pro retušéry, která je trošku zavanulá, taková jako bahnitě, už neaktivní, ale do dneška, když se tam podíváte jednou za rok a rozkliknete si diskuzní fóra, tak jsou tam takový ty thready, tematický diskuze, který mají třeba 10 000 příspěvků a většinou jsou na téma, jak můžu retušovat jako Andrzej Dragan, jak retušovat jako Loretta Lux. Ty lidi zkrátka neusnuli a zkrátka ještě po 10 letech stále řeší tu záhadu toho, jak se dostat k něčemu, co je poměrně celkem rutinní. Oni zkrátka odmítají akceptovat, že je to pouze 10-15 minut selektivní práce. Oni zkrátka pořád hledají to jedno tlačítko a často je to k popukání, paradoxní odhalení to, na co všechno přijdou. Většinou převádějí barevné kanály nebo jako
přimknou k tomu snímku nějaký úplně jiný barevný profil a snaží se zkrátka magicky docílit nějaký radikální změny. Tím jsme se posunuli do, řekněme, současnosti a ještě bych zmínil velmi rychle několik současných retušérů, nebo řekněme spíš studií a zajímavostí, jakým způsobem pracují. Tohle je práce britského studia, který se jmenuje Happy Finish, což je takový sexuální dvojsmysl. Oni fungují na zajímavé bázi, protože vlastně aplikovali to, jak jsou zastupovaní fotografové na retušerskou branži. To znamená, že nabízejí veřejnosti, nebo řekněme fotografům samozřejmě a agenturám, třeba 15-20 retušérů, který prezentují svoji práci a vy si můžete na jejich stránkách vybrat jednoho z nich, kontaktovat je a oni ho zastupují, poskytují mu to materiální zázemí, poskytují mu kanceláře, zastoupení, účetnictví a tak podobně. Jsou velmi silní na trhu, protože slučují několik, nebo řekněme 10-20 velmi dobrých britských retušérů a postupně i z celého světa. Přednedávnem se snažili s takovou jakoby dumpingovou politikou expandovat do východní Evropy, to znamená nabízet nižší konkurenční ceny, které jsou schopní tady uspět. Taková zákulisní perlička je, že vím, že v několika pražských agenturách se prezentovali a nabízeli lidem spolupráci a naopak se setkali s tím, že za nima zákulisně běhali ty zaměstnanci pražských agentur s prosíkem, jestli by pro ně nemohli pracovat, že by radši utekli z Prahy a šli pro ně zametat. Další z takovýchhle zajímavých studií se jmenuje Arstanea, je to polský studio, který naopak vychází, řekněme, z ilustrační práce, jsou to ilustrátoři původně, kteří samozřejmě rozšířili své spektrum o spoustu dalších pracovníků, já jsem s těma chvilku velmi zbrkle pracoval ve Varšavě, tohle je jeden z jejich projektů. Jsou specifický tím, že implementují do těch fotek obrovské množství fantazie a specificky se soustředují na velmi divoký fantazie vizuály, ale pro jako špičkový klienty po celém světě, včetně HBO, Discovery a tak dále. Zejména dělají hodně filmových coverů nebo obalů, teda pardon, herních a filmových coverů a obalů her. Assassin's Creed konkrétně tady. Já jsem byl s nima v kontaktu a samozřejmě je trošku úsměvný, že v jejich podmínkách je možný na takovémhle vizuálu pracovat třeba v 10 lidech měsíc, což je v českém prostředí naprosto neakceptovatelný. Tady vám to nikdo nezaplatí a není ochotný čekat díl než třeba 5 dní. Tohle je studio z Bukurešti, který se jmenuje Carioca. Má opět velmi zajímavou profesní bázi, protože pracuje v takové sféře utajení, že vlastně nikdy se nedozvíte, nebo respektive dá to docela zabrat, nikde se nedozvíte, kdo za ním konkrétně stojí a vlastně ani pokud se je najmete, tak nevíte, kdo fyzicky druhý den přijde na plac. Oni jsou entita, která zaštiťuje, tuším, 4 původně spolužáky filmové fakulty, kteří si založili tuto firmu a následně se rozšířili o mnoho dalších členů a v podstatě mezi sebou tak nějak losujou nebo dohodují se, kdo bude ten daný job dělat a vy nemáte vůbec žádnou vládu nad tím, personálně, kdo bude realizovat danou zakázku, což je podle mě výborný. Zároveň jsou ohromně úspěšní na evropském trhu, ale v podstatě celosvětově. Před několika málo lety převálcovali spoustu soutěží kreativity. Opět je to kombinace multimediální práce, jak s 3D grafikou, s fotografií, fotobankou, kompozicí, montáží, matte paintingem, retuší, ilustrací, což je, myslím, že věc, která vyplývala i z věcí, které jsem ukazoval z té historické části, to znamená, není to nic nového. To, co vás naučí ta reklamní branže jako taková, je, že nemáte mít žádnou úctu k tomu fotografickému originálu, nemít takový ten předpojatý názor, že není možný tu fotografii nějak degradovat nebo jako změnit její vyznění, musíte přece zachovat nějakou jako posvátnou podstatu toho okamžiku. To je samozřejmě v reklamě naprostý tabu, nebo je to úplně pasé, je možný ty fotky deformovat, vytrhávat z kontextu, používat úplně v jiném prostředí, montovat dohromady s fotkama úplně jiného času i vyznění a tak dále. Tohle je thajský studio, který se jmenuje Illusion, který je ohromně úspěšný opět na různých reklamních soutěžích a festivalech. Je to české CGI studio z Bangkoku, který se už paradoxně, nebo řekněme spíš symptomaticky, úplně obejde bez fotografů. To znamená, že oni v podstatě vůbec nezprostředkovávají fotografickou činnost, oni dělají všechno 3D grafikou, případně montáží, postprodukcí a tak dále. Fotky je vůbec nezajímají a jsou pro ně úplně jakoby nepodstatný.
Opět to ukazuje, včetně toho bukurešťského studia, že taková ta stereotypizace a předpojatost ve smyslu pouze na západní straně trhu je možný realizovat něco významného, to je úplně pasé, je to daný samozřejmě i takovou tou klausovskou neviditelnou rukou trhu. V těch východních zemích je ekonomicky možný a únosný zapojit mnohem víc lidí do té práce a udělat tu práci výrazně levněji. To znamená, že v Thajsku nebo v Bukurešti vznikají špičkové kampaně, na které my se zdaleka jako nehrabeme. Ale přiznám se, že tohle je jako na další diskuzi asi, proč tomu tak je. No, tím jsme se probrali velikány zpátky na dno a je jako čas zasáhnout a tnout do vlastních řád, jako už s tou dávkou sebekritiky, jak je na tom postprodukce v českých podmínkách. Já to nebudu rozvíjet, ale samozřejmě jsem otevřený k tomu sypat popel na hlavu. Osobně se pohybuju v tomhle prostředí asi 10 let a jsem součástí takové transitní generace, která v podstatě byla puzená velkou frustrací. Lidi kolem mě, s kterýma se znám, nebo který vstoupili do téhle branže ve stejné době, tak často byli k tomu vysloveně puzený tím, že nebyli spokojení s tím, jak tahle práce funguje u nás, jak si ty lidi nevážejí těch peněz, který mají a jak málo dávají tomu výsledku. To znamená, že kolem toho roku 2005-2006-2007 vstoupilo do téhle práce v našich zeměpisných šířkách a dílkách spousta lidí zvnějšku, kteří neměli ty klasické konexe, nebyli z FAMU, nebyli z žádné fotografické školy, byli to autodidakti, ale měli prostě pocit určitého přepětí a toho, že to dokážou zkrátka udělat líp než lidi, kteří jsou tady zavedení a mají to zázemí a přesto to dělají špatně. Co je symptomatický pro českou postprodukci, ale už to trošku malinko povoluje, přiznejme si, je taková určitá zbrklost v přebírání těch zahraničních vzorů. Tady třeba do konce dekády minulý byl obrovský takový protitlak a obrana a defenziva proti tomu vůbec retušovat. Vím, že jsem jakoby se chytal za hlavu už, jak jsem musel často a repetitivně vysvětlovat svým klientům, že je skutečně možný třeba stmavit oblohu nebo vyměnit hlavu a podobně. Takový celkem rutinní zásahy, které se dělají ve světě už 150 let, jak jste mohli vidět, tady byly stále ještě tabuizovaný. Je to zdaný samozřejmě tím, že tady nefungovala ta historická tradice. Zatímco na západě, jak jste mohli spatřit, retušování bylo součástí toho veřejného života a řekněme i nějakého diskurzu o tom, jak funguje vizuální jazyk jako takovej. A fungovala tam reklamní a komerční branže. Tady samozřejmě za železnou oponou byla reklama nebo komercializace toho obrazu takovej imperialistický vetřelec. To znamená, že to, co se tady dodneška vnímá jako etalon kvalitní fotografie, jsou samozřejmě klobouk dolů různý štrajtové, saudkové a podobně, který typicky jsou spíš historizující jsem přístupu k fotografii. A velmi málo lidí tady zná někoho, kdo do těch fotek významně zasahuje. Takže na rozdíl od, řekněme, Ameriky nebo západní Evropy, kde se cení lidi jako Guy Bourdain nebo takový ty silně, řekněme, manipulativně zaměřený fotografové, kteří byli ochotní do moře sypat modrou skalici, aby bylo modřejší. Tady v Čechách se zkrátka zavedla taková ta iluze toho fortelu. A to tady bylo přítomné ještě před pár lety, možná dodnes, kdy jakýkoliv zásahy byly tabuizovaný, případně nebyly profesionálně odvedený. Většinou to odvádí specificky u toho filmu. Je to téma samo pro sebe. Já jsem v počátku své práce měl velkou ambici pracovat na filmových plakátech a hudebních titulech. Nicméně velmi záhy jsem se střetnul s tím paradoxem, že vlastně by to znamenalo v českých podmínkách dělat kuchařky Jiřiny Bohdalový, různý babovřesky. A zkrátka jsem to odmítnul, protože jsou velmi často realizovaný. I když děláte nějaký zajímavý film, tak jsou dělaný za velmi nicotný peníze. Je to vysloveně hobby, který dotujete ze svého, abyste dostali nějakým svým vnitřním ambicím, ale není to prostě práce, kterou se lze uživit. Myslím konkrétně filmový plakáty. No, tohle je věc, která vytanula před pár týdny. Je to šestiprstá Ivana Chýlková. Opět nechci to samozřejmě jako zbytečně zesměšňovat, ale je to takový jenom ilustrativní námět k zamyšlení, jak jakoby snadno lze tu práci odbejvat. Opět podobně negativní příklad. Co je další specifikum té české branže, nebo do den dávna bylo, dneska už asi tolik ne, je, že ta postprodukce byla tak trošku upozaděná a v podstatě, ačkoliv byla ve výsledku na ní kladená obrovská důležitost, tak při těch plánovacích částech toho projektu byla vždycky úplně poslední. To znamená,
Často se na ní vůbec nebrali ohledy, nikdo se neptal, jestli to lze udělat, nikdo se neptal, jestli existují fungující příklady toho, jak už to někdo udělal před náma. Retušer byl člověk, který nebyl přítomný na žádných schůzkách, jeho výplata byla většinou dílčí a mizivá proti celku, který vlastní ten fotograf a podobně. Jsou tady samozřejmě pozitivní příklady, před nimi už musím smeknout lokální. Tohle je Anna Mrázek Kovačič, slovenská fotografka pracující v Praze už asi 15 let. Do dneška velmi činná, zejména ve spojitosti s magazínem Dolce Vita, Harper's Bazaar, která dělá módně reklamní fotku. Tohle je fotka stará asi, tuším, 10 let možná pro zahraničního klienta, tuším z Dubaje. Anna Mrázek Kovačič byla jedna z prvních, zejména módních, ale obecně reklamních fotografek, která zahájila takovou jakoby postprodukční ofenzivu a dělala vysloveně silně retušované fotky, které opět z dnešní perspektivy působí, řekněme, rutině, možná naopak, jestli se mohu dovolit, trošku přeretušovaně, ale v roce 2005 tady nás opanovala taková fascinace postprodukčníma možnostma a najednou se všechno strašně přehánělo. Dělali se zkrátka věci už trošku za hranou, byl to takový ekvivalent 80. let v americkém filmu. Tohle je duo, který se zvalo Lokomotiv, je to dvojice fotografa Romana Dietricha a art direktora Mira Miranoviche, který je zároveň retušérem, je to velmi zdatný výtvarník, řekněme, který studoval tuším klasický výtvarní umění. A tohle duo tady fungovalo několik let, opět asi před 10 až 8 až 5 lety. Posledně se spolu rozloučilo a fungují separé jako dva nezávislí fotografové. Dělali velmi zajímavé práce, ale myslím, že zkrátka ten český trh úplně nedocenil. Tohle je práce Jamieho Mandelbauma, což je dneska špičkový kreativec a naopak už zákulisní hráč český reklamy. Je to člověk, který řídí agenturu Young & Rubicam nejenom v Praze, ale i ve celé střední Evropě. A je to obrovský ESO, který vyhrává už jako z pozice kreativce spoustu mezinárodních cen. Letos vyhrál v Cannes, loni tuším taky. A je to člověk z Jižní Ameriky, z Brazílie, který působil v počátcích své práce jako fotograf tady v Praze, nejenom jako kreativec a nejenom, že ta jeho práce byla kvalitní, ale je symptomatická tím, že on vlastně angažoval zahraniční retušéry. Typicky to byly lidi právě z Brazílie, aby se vyhnul tomu šlendriánu, který jsme viděli před chvílí, tak prostě vůbec nebral ohledy na místní trh a rovnou angažoval zahraniční retušéry k uspokojivému výsledku. Práce Atela Martince, opět Brazilce v Praze. No, zbývá v tomto segmentu ještě velmi krátké zamyšlení, jaká je současnost a budoucnost této branže, co se týče vizuálního jazyka a toho, jak se bude vyvíjet obsah této práce. Jsou tady vlastně dva protichůdné názory, které se víceméně vylučují. Ten první z nich je velmi konzervativní, řekněme, a mluví o tom, že společnost už je přejedená takovou tou excesivní retušerskou vizualitou těch přepatlaných vizuálů posledních 10 let, takových těch přeretušovaných, hyperrealistických, až nadreálných fotek, které jsou přeostřený, přebarvený, a že to je zkrátka něco, po čem už není poptávka a že se vizuální jazyk fotografie reklamní vrátí k takovým tomu fortelu těch 70. a 80. zkrátka pěkně exponovaným, dobře barevným, samozřejmě upravovaným, ale řekněme realistickým fotkám, který nepůsobí nepřirozeně a nepůsobí rušivě. To je taková prognóza, kterou slýchám už třeba 5-6 let. Na druhou stranu je nutný oponovat prostým poukázáním na několik výherců posledního ročníku těch špičkových kreativních soutěží, jako je v Evropě Cannes Lions, Cannes Chilvy a Golden Drum v Portoroži. Tohle je několik finalistů, z kterých myslím vyplývá, že nás asi bezprostředně nečeká žádný posun k nějaký simplifikaci toho vizuálního jazyka. Naopak jsou to všechno kampaně, které jsou velmi, velmi postprodukčně ovlivněné. A je samozřejmě možný to vnímat tak, že možná se trošku mění ten finish, to znamená, že se trošku mění ta barevná škála, mění se ta estetika. Dřív byly, jak jsem říkal, velmi v kurzu takový přeretušovaný, přebarvený reklamy. Dneska jsou samozřejmě obrovské retušovaný, ale jsou možná trošku víc transparentní, působí to trošku víc realisticky. A pak je tady samozřejmě ještě nutný zmínit, že v postprodukci, jako v takový trendový módní branži, dochází k obrovským cyklickým
repeticím, co se týče vizuálních trendů. Tohle je relativně nedávná kampaň pro Louis Vuitton, která je naprosto jasným odkazem na Guy Bourdina, francouzského fotografa 70. let. Je to samozřejmě hluboce retušovaný opět, je to naprostá montáž se všem všudy, která ovšem působí takovým historizujícím dojmem klasické fotky. Tohle je fotka Jima Fiskuse, která zachycuje Jamieho Olivera a je opět odkazem na takovou tu ilustrativní školu, jak jsem zmínil, Normana Rockwella, ilustrátory americký z 50. let, který pracovali výtvarnou technikou, ne fotografickou, a dodneška rezonují v tom vizuálním jazyce zejména amerických a kanadských fotografů a britských. Spousta lidí to vlastně následuje tady u nás a vlastně neví proč a neznají to, že to historické zázemí už je víc než 60-70 let starý. Pak je tady samozřejmě opět klišé filmových plakátů, který, jak můžete vidět, mají velmi homogenní spektrum a je v nich spousta klišé, jak už vizuálních, barevnostních, kompozičních a tak dále. Tohle jsou plakáty úplně různých filmů, které mají naprosto stejný barevný ladění v podstatě. V filmových plakátech obecně fungují výborně takový ty kontrasty barevný. Opět několik klišé. Tak dostáváme se k druhé bryskní části, v které bych vás chtěl jenom improvizovaně seznámit se zákulisím této práce. V podstatě s tím, jak je organizovaná a jak v ní lze pracovat a jak mi lze uspět, nebo řekněme spíš prospět sobě samýmu. Chtěl bych jenom říct, že ta role retušéra se historicky proměňovala. Tak jak jsem říkal, že na začátku 20. století často retušéři pracovali v tandemu s fotografem, v jeho polovině naopak spíš tvořili takový celky takových retušérských manufaktur. Pak tady bylo období, kde fotografové retušovali pro sebe samotný. A do dneška se to tak trošku prolíná v různých proměnách. Je teda možný pracovat freelance, to znamená na vlastní noze, po vlastní ose, jakožto nájemný retušer, který pracuje s řadou různých subjektů, to je naprosto běžný. Pak jsou tady studia, v Čechách je to poměrně nedávný fenomén, jsou tady asi dvě nebo tři, když se mám teda zmiňovat ty hodnověrný, který retušujou kolektivně, v podstatě na bázi kanceláře, která integruje několik retušerů dohromady. To je nevyhnutelný zejména kvůli kapacitě té práce a zejména kvůli tomu, že ne každý dělá to též. Někdo třeba dělá 3D grafiku, někdo retušuje, někdo dělá takový ty přípravný práce, to je čemu se říká junior retoucher, něco takového, že dělá masky, montuje, čistí a jeho seniorní ekvivalent, to znamená nějaký senior, v podstatě dělá tomu ten celkový muster, dělá grading, dělá barvy, dělá zkrátka tomuto finální vyznění. Dojdeme k dalšímu slajdu, doufám. A pardon, ano. Tohle je takový velmi oficiózní řetězec, jak probíhá proces téhle práce. Není potřeba to nějak memorovat, ale i pouze třeba tomu porozumět. Opět mluvím z reklamní sféry, ovšem předpokládám, že postprodukce probíhá velmi podobně i v jiných kontextech. Koncepce je samozřejmě to, že ta daná ten vizuál vznikne vůbec v naší mysli. Preprodukce je to, jak se domluvíme na její realizaci. Fotografování a předvýběrat je asi evidentní. Postprodukce je samotná činnost retušéra. Komentáře je něco, kdy on zohledňuje výtky svých klientů, ať už je to agentura, kreativec nebo klient, případně samotný subjekt. Nátisky jsou takový historizující element, kdy se ten digitál vytisknul na nátisk a ten se porovnal s realitou, to znamená, jestli ty barvy jsou přesný, jestli to není moc tmavý, světlý a tak dále v reálném světle na reálném nátisku. Schválení agenturou, posléze schválení klientem, pokud oba tyto subjekty schválí vaší práci, předáte jim data a ty jdou do tisku. Tisku se vás vlastně netýká. Následuje archivace, což je taková nepsaná činnost retušéra, který ty fotky archivuje, kategorizuje a pokud dojde k tomu, že za půl roku někdo si je vyžádá, bude chtít nějak ještě předělat nebo si je znova vyžádá k použití, tak vy jste ten člověk, který by je měl mít, protože v těch agenturách jejich osazenstvo rotuje a ne často je mají ještě stále ve svém držení ty fotky, když se jich zeptáte za dva roky. Je samotno nutno zmínit, že v ideálním případě by měl být retušér přítomen tomu procesu od samého počátku. To je to, co jsem tady nastínil, že bývá často problémem ve sféře naší práce tady u nás.
Často to probíhalo a probíhá tak, že fotograf tak trošku upozaďuje toho retušera, aby ho zkrátka neexponoval příliš svým spolupracovníkům, aby příliš neodhaloval rozsah jeho role ve vlastní práci. A proto ho nezve na to fotografování, nezve ho na ty meetingy, nezve ho na ty agenturní porady. A až potom, po té, co na těch meetingách sám fotograf něco naslibuje, konfrontuje retušera s tím, co má vlastně udělat. A stane se, že najednou to nejde, nebo zjistíte po focení, že metoda, kterou jste to nafotili, není úplně správná, že ty fotky už nelze použít, nebo je nelze dostatečně vyretušovat, aby byly zajedno s tím vaším záměrem a tak podobně. Tohle jsou fotky z jednoho focení, kde je vidět takzvaný digitální asistent. To je člověk, typicky buď sám retušér, nebo někdo separé, kdo pracuje v této roli, který sedí za počítačem a přímo kontroluje, jestli fotky, které jste nafotili, odpovídají tomu záměru a jestli lze je použít s tím postprodukčním záměrem. To znamená, jestli sedí do té montáže, jestli sedí kompozice, jestli sedí perspektiva, jestli jsou dobře exponovaný, jestli jsou ostrý, jestli nejsou rozmazaný v pohybu a tak dále. Většinou tam ty fotky tečou vysloveně kabelem nebo bezdrátově, typicky kabelem kvůli rozlišení. A on takzvaně real-time vidí proces toho, co je potvrzováno za snímky a včas upozorňuje na to, když nejsou správně nafocený pro ten daný záměr toho retušéra. Tohle je opět taková malá vizualizace té komunikace. Abych vám to objasnil, fotograf nafocení spolupracuje s tím takzvaným digitálním asistentem, který kontroluje jeho práci z perspektivy postprodukce. Posléze předá data retušérovi, ať už to je digitální asistent sám, nebo je to úplně cizí entita. Retušér pracuje a komunikuje jak s fotografem, který má určitý slovo, tak s art direktorem, neboli zástupcem reklamní agentury, která tu reklamu zpracovává, vymýšlí. S těmihle oběma ladí ten svůj produkt natolik, že když je hotov v jejich očích, oni prezentují výsledek klientovi, což je zadavatel reklamy, firma, která si tu filmu objednala. Pokud klient není spokojen, nebo art direktor není spokojen, nebo fotograf není spokojen, zohledňuje to znova a znova v těch takzvaných verzích, komentářích a tak dále, kterých často bývá desítky. A eskalují se samozřejmě s tím ubíhajícím termínem, typicky na ten poslední den zbyde opravdu 20-30 úprav. A jakmile je hotov, dochází k takzvanému nákysku. Přiznám se, že já ty nákysky trošku odbejvám. Myslím si, že to je relikt minulosti a zejména je to věc, která je trošku přeceňovaná. Vím, že jsem kdysi měl zakázku, která si žádala, aby jsme dělali několik nákysků denně na různých místech, jak jsme se pohybovali po městě, protože jsme fotili velmi hystericky. A ty různý místa, které dělali takzvaný certifikovaný nákysk, to znamená print, který má být zaručeně přesný a dává to razítko a stojí to spoustu peněz, tak v těch několika případech byl vždycky úplně jiný než ten předchozí. Když jsme dělali tu též fotku, čtyřikrát dostali jsme čtyři různé fotky, které měly různou gradaci žlutý barvy a podobně. Takže jsem k tomu trošku skeptický. Myslím, že takzvaný preprinty, nákysky, kromalíny, případně i vysloveně sondy a měření přesnosti vašich monitorů jsou tak trošku indukovaný tlakem těch firm, který vyrábějí ty daný hardwareový sondy a tak dále, abyste je používali. Já to přiznám se nepoužívám, mám prostě kvalitní monitor a jsem s ním spokojen. Tohle je ukázka takzvaného komentáře v naší branži. Ideální případ je tento. Tento komentář jsem psal já. Jsou to nějaké gramatické chyby. Ale je to ideální ve smyslu, že je tam velmi přesně zakreslený, o co se vám jedná, který místo chcete změnit, který změnit naopak nechcete, za co ho chcete změnit a podobně. To nebývá zvykem, často se to odbíde nějakým telefonátem. Je dobrý mít v patrnosti, že člověk, s kterým komunikujete, by měl vždycky mít jasno v tom, co po něm chcete. Je špatný říct něco nekonkrétního, subjektivního a nepodložit to nějakým obrázkem, na kterém to demonstrujete. On pak může změnit hlavu za úplně jinou, než vy chcete, případně ztratit půl dne času na něčem, co nebylo záměrem. Tohle je příklad komunikace s mým kolegou polským, proto komunikujeme v angličtině. Art director byl Brazilec, já jsem Čech. Můj kolega, s kterým jsem na tom spolupracoval, retušoval to se mnou, byl Polák, proto komunikujeme v angličtině, není to nějaká maníra světácká. Těch komentářů takhle proběhlo opravdu třeba 20 v tomhle konkrétním případě. Tuhle kampaň vám pak možná ukážu. To je takový drobný poznatek, ačkoliv jsem odpůrcem motivačních citátů. Dovolte mi zdůraznit, že retušování jako takový je řemeslná činnost, ne tvůrčí, ačkoliv se to často akcentuje. Naopak, je to věc, kterou si osvojíte jedině neúpornou praxí a zkoušením. Spousta lidí samozřejmě, kteří mají nějaký výtvarný dispozice, zejména když umějí malovat, kreslit a tak dále,
velmi snadno obstojí v této práci nebo přejdou k ní líp než lidi, kteří přicházejí úplně zvně a mají nějaký zejména technický nadání nebo tak. Nicméně je to věc, která vyžaduje zejména praxi a já, když vyučuju nějaký studenty, často se setkávám s tím, že problém není nedostatek nějakého technického zázemí nebo znalostí nějakých technik, ale spíš nedostatek praxe. To znamená, že nemají vypěstovaný takový citlivý oko, aby dokázali posoudit tu míru. Často vědí, jak na to, ale typicky to přeženou. Většinou to lidi spíš než aby to udělali nedostatečně, tak to udělají příliš mnoho ve většině postprodukčních úprav. To asi znáte. Ještě malý technický okénko, co se týče hardwaru a softwaru, jak už jsem nastínil. Naprostým standardem je Adobe Photoshop, různých posledních verzí, to je asi jedno. Když upravujeme fotografie, pracujeme s RAW formátem, nebo takzvaným RAVem v českém transkripčním opět molochu. Zpracováme typicky RAVy, který nám ten fotograf předá, případně já jsem přímo fotografem, když zpracovám samozřejmě svoje RAVy. Software, který k tomu používáme, se liší. Já osobně preferuji Capture One, který je vyvinutý firmou Phase One, která vyrábí současně hardware fotografický, konkrétně digitální stěny, které produkují ty RAVy, které já zpracovávám. Takže je to vlastně nejblíž tomu hardwareu, s kterým často pracuju, ta firma. Zároveň mám osobně subjektivně pocit, že její výsledky jsou nejlepší, ovšem spousta lidí používá Lightroom a tak dále. Myslím, že to je víceméně zaměnitelný. Já osobně pracuji na PCčku, protože snažím dělat i 3D grafiku a zároveň myslím, že to je zkrátka cynicky dostupnější. Měl jsem doma i Maca mnoho let, asi od 6 let věku, ale prostě preferuji PCčko z takových, řekněme, praktických důvodů. Takže ne úplně standardem je používat Macintosh, nicméně Apple samozřejmě má prim, má třeba 70% branže. Photoshop, RAW editor a hardware v podobě počítače, kvalitního monitoru. Já používám Eizo osobně, nechci tady dělat samozřejmě nehraznou reklamu, ale prostě jenom uvádím fakta. Kvalitní Eizo, to je taky standardem, tablet, myš, i bez tabletu se lze obejít, ale je to výhodou zejména při nějakých ilustrativních technikách a tak dále. Součástí té práce je taková určitá profesní hygiena, ty soubory dobře ukládat a kategorizovat, tohle je taková velmi nečitelná ukázka, která obsahuje datum, včetně roku, měsíce a dne, název toho daného subjektu nebo nějaký korporace a název samotné kampaně nebo nějakou specifikaci, abych se vyznal v tom, co jsem kdy dělal a neměl potom desítky terabajtů po různých diskách nekategorizovaných souborů, protože, jak jsem říkal, součástí vaší práce je samozřejmě ty data taky tomu klientovi časem zpřístupnit. Pokud si na ně zapomene, bude chtít za půl roku, vy je musíte najít. Kategorizace a hygiena se týká samozřejmě i samotného retušování, tohle je náhled na moje vrstvy, nějaký kampaně. Není to úplně čitelný v tomhle rozlišení, ale je z toho asi čitelný, že jsem každou vrstvu a každou složku nějak pojmenoval, tak abych se v ní dobře vyznal, nejenom kvůli sobě, ale abych ty soubory mohl i secký předat někomu jinému, jednak mým kolegům, anebo klientům, který se převezmou typicky v rozvrstvený soubor, aby si mohli dál pracovat, třeba ho udělat v nějakým jiném formátu a tak dále, použít v jiném kontextu. Takže anglický název v mém případě přepracuju se spoustou zahraničních klientů a dobrá struktura. No, a teď se přesuneme k praktické části, abych vás neochudil o něco konkrétního. Pro začátek velmi jednoduchá věc. Tuším z minulého roku. Tohle je počáteční snímek. A buďme přízemní, budeme mluvit vysloveně konkrétně, co se děje. Tohle je konkrétní snímek. V dalším kroku dělám typicky ty nejobecnější úpravy. To znamená, že v podstatě přicházím od toho velmi nekonkrétního a velmi obecného až k těm nejmenším detailům. Ten první krok je právě úprava nějakého tvaru, dispozic, proporcí a tak dále. Ještě trošku upravuju vlasy, jejich konturu tak, aby byla libější trošku. Jak už jsem říkal, součástí retušerské estetiky je nejenom měnit obsah, ale i odstraňovat z toho obrazu rušivý elementy. Jakýkoliv díry v těch vlasech, v podstatě jakýkoliv nepříliš líbivě ukončený konečky vlasů jdou pryč, protože tam nemají co dělat, jsou zbytečný pro obsah, pro to vyprávění, který chci přenést na toho svého diváka. Tady už přichází nějaký první čištění. Opět další krok, víc radikální čištění. Přicházím ke konkrétnějším věcem, k větším detailům. Součástí této práce je samozřejmě i nejenom čistit, ale pracovat se světlem, to znamená, že se tam začíná promítat to, že stahuju pozornost toho diváka na
to, co je pro mě osobně podstatný, mu předat, to znamená ta tvář. Nechci, aby se soustředil na lineární, nepříliš ohraničený pozadí a proto ho trošku smovuju, zesvětluju tvář, zesvětluju kontury, pracuju se světlem tak, abych z něj vytáhnul jako hezkou plasticitu, kterou vlastně nelze úplně zachytit fotografickou technikou. Přicházejí první mouchy. Ty jsou renderem, je to 3D grafika, ty mouchy samotný samozřejmě. Je to relativně jednoduchý, protože si vlastně vymodelujete jednu mouchu, kterou posledně replikujete pod daným obrazem. My jsme si vytvořili vysloveně model té hlavy, který jsme osadili těma mouchama. Ten model jsme poté skryli a vyrenderovali jsme pouze mouchy. To znamená, že jsme zachytili tu plasticitu a ty stíny tak, jak mají být. Akorát ten model nebyl vidět a pod ním je průsvitná ta původní fotka té ženy. Takže jsme usoudili, že musíme být víc radikální v našem úsilí. Ještě víc radikální. V podstatě je to metoda, kterou se ve 3D grafice například osazuje stromama nějaká plocha. Když chcete vytvořit les, tak taky nemůžete dělat strom po stromu a doufat, že vám to vyjde, ale zkrátka kliknete a celou plochu zaplníte náhodnýma stromama, kterými jsme náhodně nahradili mouchama. Tady dochází k tvarování těch much tak, aby dobře korespondovaly s tím světlem a zároveň, aby se pěkně zvýrazňovaly ty kontury, které tam chceme mít. Poslední detaily. A toto je celek. Přesuneme se k zajímavějšímu projektu. Kde se naštěstí přihodilo, že k němu mám ještě nějaký podkladový zázemí, protože já přiznám se, nejsem takový ten sběratel nějakých backstagí a tak dále. Mně to přijde trošku licoměrný, takže ne ke všemu mám vždycky nějaký zajímavý zákulisí. A tady to naštěstí mám, protože to někdo udělal za mě. Je to kampaň pro Vodafone, stará asi rok a půl, možná něco víc, na který participovala tehdy ještě aktivní skupina Nightwork, jakási. Samozřejmě focení probíhalo v ateliéru a jeho takovou peprnou součástí bylo to, že oni už byli v určitý fázi svého profesionálního vztahu, kdy se neměli navzájem moc rádi a z nějakých časově sociálních důvodů nechtěli fotit pohromadě. To znamená, že se fotili napřed dva a posledně ten třetí. Takže tohle je první den focení, kde jsem já za tím periskopem. Pracuju s počítačem po boku, jak můžete vidět, a vede ke mně spousta kabelů. Jeden z nich propojuje počítač a senzor mýho foťáku. Já fotím typicky přímo do počítače, abych viděl věci na jinak velkém rozlišení, abych se mohl přiblížit, protože jsem tak trošku slepej na dálku a zároveň abych je mohl rovnou postprodukčně nějak rychle upravovat a vidět, jestli to funguje nebo ne v nějaký montáži. Kolem mě jsou rozptýlené různé hierarchie klienta a agentury. Tady je po boku jedný z hvězd. Art direktor té akce, což je Marco Di Nascimento, to je vynikající art direktor z Brazílie, který hřímal a řídil v českém Young & Rubikem několik let. Můžete si všimnout, že ty světla na pravé straně jsou žlutý a ty vlevo jsou transparentní. Je to proto, aby to korespondovalo s tím záměrem, který má mít vpravo slunce. To znamená, že vpravo z naší perspektivy mělo být teplejší, žlukější světlo. Opět několik licoměrných detailů. Tady je jakási patologická fotka, jak si někdo fotí, mě jak fotím. Tohle je ten finální setup, který jsem si vyfotil proto, abych mohl reprodukovat to samý za několik dní, když se fotila druhá část toho vizuálu. Znamená, jsme si pronajali ten ateliér na dva dny, ale museli jsme ho samozřejmě v tom mezičase pustit, protože denní nájem je třeba 10 000. Tím pádem jsme ho nechali na několik dní zase jiným klientům a za dva dny jsme tam přijeli s technikou a postavili podle této fotky a samozřejmě zapsaných detailů, jako je vejška a nastavení těch generátorů a tak dále, ten samý světelný setup, to znamená samou situaci. Jsou tam ještě nějaký odrazní desky dole, který rozsvěcují ty boty, aby v nich byly reflexy a tak dále. Tohle je velmi hrubá skica přímo z toho placu, jak jsem vám ukazoval, jak pracuju přímo s aparátem u počítače, která ještě na tom prvním dní focení neobsahovala samozřejmě tu centrální postavu vepředu. To znamená, že tam je dosazený někdo jiný v úzovkách, pan Prachař tuším, se jmenuje asi, a pouze symbolizuje postavu, která tam ještě není. To je jedna z těch komentářových sekvencí, kterou jsem vám už ukazoval. Tohle je hrubá montáž, která proběhla po tom prvním dni. Voda, která stříká z té hadice, je něco, co jsme vyfotili na jakýsi stanici amatérských hasičů,
který nás za úplatu nechali tajně fokit jejich techniku a kropit tam na zahradě. A fokit si na obrovském černém pozadí ten proud vody, který jsme posléze extrapolovali tady na ten vizuál. Tohle už je celková montáž všech tří postav, ještě předtím, než byly nějak zpracovaný výrazně, je to hrubá fotka vysloveně, jenom vysekaná z pozadí v podstatě ateliérovýho. Je to v podstatě velmi jednoduchá montáž, protože tady není pracně potřeba zohledňovat nějakou perspektivu. Je to velmi jednoduchý, protože to neobsahuje vlastně žádný prostředí, je to jenom takový virtuální. Přibývají tam nějaké efekty, které jsou dodané zejména z fotobanky, protože není vlastně v rozsahu téhle práce s rychlostí, s jakou pracujete, někam jet na Šumavu a fotit si tam západy slunce. To znamená, pokud potřebujete za 4 dny vyretušovat kampaň, vezmete si z fotobanky západ slunce nebo 20 západů slunce a ty zkombinujete v jeden celek. To samé platí pro ten kouř, pro různé efekty, pro mraky a tak dále. Je to většinou fotobankový materiál, který se spotřebně používá pro tady ty různé výplně a tak dále. Tak, to je konec této banální kampaně. A ještě vám ukážu jednu nebo dvě, které budou možná ještě něčem zajímavý. Je tady jedna trošku tvůrčí věc, kterou jsme si sami skicovali, to věc, kterou jsem dělal do portfolia. V podstatě jsem soustředil velké množství různých referencí a posléze udělal skicu. Tohle je banální skica, která není takzvaně vyrenderovaná, což se říká tak jakoby pejorativně v ilustrátorském prostředí pro skici, které ještě nemají stínování. Tohle už má stínování. Na bázi té skici jsme zhotovili auto, doplněný spoustu různých detailů, které víceméně korespondují s tou skicou. Některé věci jsme místy dělali trošku jinak nakonec, ale víceméně se jí držíme. Já jsem velkým příznivcem skic, protože jsem velmi pedantický, jak potvrdí všichni z mého osobního života. Jsem takový trošku control freak a nemám rád improvizaci, přiznám se. Jsem člověk, který vždycky rád má jakoby grunt, který může následovat. A proto vždycky dbám na to soustředit velké množství referencí a udělat precizní skice, které jsou opravdu i třeba perspektivně dobrý. Nemám rád takový ty abstraktní skice, které jsou vysloveně v picassovském stylu a vlastně vám neřeknou nic o tom, jak se ta perspektiva má chovat. Tohle je clay, neboli hliněný model, který ještě nemá žádné struktury, žádné textury a tak dále. Toto už je render. Otexturovaný. K tomu CGI pozadí technickému bych řekl, že děláme s 3D Maxem, to znamená softwarem, který je, řekněme, standardem v 3D grafice. Renderujeme ve V-Ray typicky, ale já dám třeba v modu ještě a přiznám se, že jako nedbám na to úplně typicky. Tohle je render, který obsahuje panáky, který tam stojí čistě jako takový stand-in, jako taková maketa, která má signalizovat pro to focení, kudy půjdou stíny, jak jsou velký jejich nohy, v jakém úhlu jsou k podlaze a tak podobně. Tohle je finální render bez těch panáků, který už čistě tvořili jen takovou informativní funkci, který jsem postupně začal retušovat. Změnil jsem názor na jeho barvu, jak si můžete všimnout, to je to nejmenší asi. Postupně tam dodávám různý postavy, které jsem nafotil v ateliéru. Ten člověk, který jsem si za peníze půjčil z nějaký modelingové agentury, drží v ruce nějaký předmět, který jsme obalili lesklou folií, nebo je tam tuším plexisklo, který koresponduje s tou původní barvou toho auta, jestli si můžete všimnout. Tehdy ještě bylo zamýšlené, že bude modrý, proto má v ruce modrou krabici, aby měl na ruce v podstatě korespondující modrý reflex, aby měl modrý nádech na tváři, aby to bylo jednodušší pro tu práci. Tady už jsem domontoval další postavu. Postupně jsou začleňovaný do toho celku. Přibývají tam různý fotografické prvky, to znamená věci nafocené fyzicky, tak abych oživil ten virtuální model a aby působil realističtější. Moje, jako řekněme, know-how je takový, nebo mentalita je taková, že mám pocit, že ze spousty obrazů, jako je tenhle, ten divák má predispozici tušit nějaký podvod. V podstatě 90% sofistikovanějších diváků, kromě vaší babičky, si bude myšlet, že automaticky je to nějaký photoshopový podvod. To znamená, je potřeba udělat maximum pro to, abyste oživili tu iluzi nějakýma reálnýma prvkama, který aspoň trošku zhodnověrnějí to, co vytváříte. Proto se tam najednou přidává spousta různých dílčích detailů, jako jsou různé nálepky, živé rostliny, láhve, různé látky, textílie, textury, struktury, které tady nejsou moc vidět na tom rozlišení. Různá gradace a barvení, které se dělají za běhu vždycky, tak aby odpovídali tomu záměru. Přibyl tam reflex přes sklo,
stínování. Jak můžete vidět, tak opravdu postupuju od těch nejširších problémů, jako je montáž, čištění a tak dále, k těm nejdetailnějším a nejmenším niancím, jako je barevnost a tak dále. Ta logika zatím je taková, že montáž pravděpodobně už měnit nebudete, protože je to věc, kterou si dobře rozmyslíte a uděláte ji definitivně. Zatímco barevný grading nebo detaily, jako jsou nějaké barevnosti, vinětace, ostrost a podobně, šum, jsou věci, které můžete měnit za běhu, protože jsou velmi subjektivní a podléhají určitému rozhodnutí tvůrčímu. Tak ukážu vám prosím ještě poslední kampaň, než se odebereme k případným dotazům, která ještě trošku zohledňuje tu agenturní část práce a ten agenturní vklad. Tohle je skica, kterou jsem dostal v agentuře. Velmi kouzelná. Abych to ospravedlnil, tak zanedlouho vznikla precizní skica, která vypadá takhle. Na bázi té skici jsme soustředili velké množství referencí, jak je mým zvykem, různých kuchyní a detailů, nábytku, případně i žen. A snažili jsme se vyargumentovat, co je teda ta ideální kuchyně, kterou chceme. Zjistili jsme, že tahle dispozice, která na té skice, je velmi těžká, protože je tam takový barový stůl, v pozadí je mezera mezi nábytkem, aby se tam vešel ten neon, který je v pozadí, to asi není zřetelný z té skice, že to je neonový nápis. A ukázalo se, že takovéhle kuchyně je hrozně málo, protože potřebujete zároveň vysoký strop, potřebujete odstup kvůli světlům, kvůli foťáku, potřebujete, aby to bylo za rozumný peníze samozřejmě, ne abyste to postavili úplně z gruntu a koupili všechny ten nábytek. A ukázalo se, že to je neřešitelná hádanka a že nejlepší bude udělat 3D kuchyni komplet celou v naší režii. Takže jsme soustředili tyhle podklady, soustředili jsme reference toho neonu, dokonce jsme zkoušeli nějaký testy kompozic, montovat různý ženský do různých fotobankových nebo googlových kuchyní a zkoušet, jak by to asi fungovalo v různých úhlech. Náš skvělý produkční Tomáš Tomášek obešel se svým asistentem mnoho pražských obchodů a vyfotil tisíce a tisíce různých detailů, aby jsme měli referenci a věděli, co chceme koupit nebo nechceme na to samotné focení. Tohle je opět klej, neboli hlína, render bez jakýchkoliv textur, který už signalizuje, že to velmi přesně kopíruje to zadání té skici. Tohle je render, který už textury má. Následně do něj začínají přibývat nějaké fotografické prvky. Bez okolku samozřejmě ta hlavní protagonistka. A opět tam, jak si můžete všimnout, přibývají místa nafocený na reálný materiál, nafocený fotograficky, to znamená různý lahve, zelenina, zeleň, knihy a podobně, tak aby jsme oživili ten model, který není špatný, samozřejmě je precizně udělané a všechno, ale opět je to věc, která může implikovat nějaký podvod a já se snažím rozptýlit tohle podezření tím, že to zahltím naprosto reálnýma syrovýma věcma, které mají strukturu, které mají živoucí texturu, které mají takovou tu určitou nepravidelnost a tak dále. Samozřejmě rozlišení toho projektoru je trošku v kontradikci s těma detailama, který se snažím tady zdůraznit, ale takhle vypadá výsledek. Je to reklama pro Českou spořitelnu, která byla venku loni a v součástí toho zadání bylo udělat několik bizarních formátů, včetně asi 16:1, široký nudle a podobně, což je věc, která fotograficky vlastně stvárnit nejde. A opět se dostáváme na začátek postprodukce cestou, jak překonat limity média, jak se dobrat něčeho, co není fyzicky možný zachytit a zpříjemnit si život. To je prosím z mý praktické části vše a rád bych se obrátil na vás, máte-li nějaké dotazy, ať už úplně nejnižšího zrna, jako jak se cokoliv udělá ve Photoshopu, nebo něco, co jsem opomenul, případně špatně vysvětlil. Jasně, to jsem asi úplně nezmínil, to jsem trošku podcenil. No, je to hodně uspěchaná branže, nejdelší práce se typicky odehrávají v horizontu třeba 2 týdnů. Většinou je to kolem týdne. Některé zakázky, které se nedělají komerčně, ale takzvaně do šuplíku, to znamená na nějaké kreativní soutěže a nejsou úplně hnaným časem, tak se táhnou. To samozřejmě je psychologicky náročný, protože se vlastně to není nějak ohraničený a furt se k tomu vrací ty art direktoři a chtějí to dělat znova a znova. Dělal jsem takhle jednu kampaň asi 7 měsíců, s tím, že samozřejmě ne každý den, ale třeba 2x týdně jsem toho hrábnul a většinou to je kolem týdne maximálně. V různém měřítku. Když to ten klient zaplatí a je to opravdu
spěšný, tak to děláme třeba ve 2 nebo 3 lidech. Když je to věc, která je relativně levná nebo nenáročná, tak ji dělám úplně sám. S tím, že já typicky dělám v tandemu s mým kolegou Markem Horou, který je 3D grafik, on dělá celý CGI, celou 3D grafiku, já dělám celou postprodukci a fotku a to je takový jako harmonický duel, který jsme schopni táhnout. Takže kolik času tak procentuálně z celé té práce věnujete tomu skicování? Já většinou neskicuju už. Mám skvělou ilustrátorku ze Spojených států, která se jmenuje Rachel Brenner, s kterou většinou dělám já. Ty skici typicky dodává agentura, protože to dělají ve vlastním zázemí. Mají většinou člověka, který skicuje pro ně zadarmo, respektive za honorář měsíční. Tím pádem oni dodávají ty skici a myslím, že to je vlastně i lepší, protože jsou to jejich představy, které chtějí provést, takže by měli oni být spokojený s tou skicou. Ale když je ta možnost, tak ji rád produkujeme i my, rádi produkujeme i my, protože zase máme možnost do toho vnést nějaký svůj vlastní element a zřídit to trošku a zároveň ty skici dělat precizně, zatímco je spousta jakoby trendů v tom skicování, v těch storyboardech a tak dále. A některé ty trendy podle mě nejsou úplně dobrý, zejména pro realizátora té kampaně. Chápu, že se to většinou prodává typicky tomu klientovi, to znamená, že ta skica by se měla líbit zejména klientovi, který to zaplatí, ne mě, ale potom já z toho nemůžu často vyčíst, co vlastně chtějí, protože je to třeba hodně abstraktní a pak to není možné realizovat opravdu fyzicky, protože ta perspektiva prostě nesedí. Takže typicky bych odpověděl, neskicuju já, jenom třeba ve 30% to děláme my a dělá to za mě ilustrátorka, která jsme Rachel. Tak je možný nějak prozradit nějaký rámec toho rozpočtu, v kterých se pohybuje takový zakázky? Jasně. Já jsem trošku deformovaný tím, že funguji jako fotograf od počátku své práce. Nejsem jakoby retušer, který přešel k fotce, ale jsem fotograf, který od začátku pracuje i jako retušer na svých vlastních věcech. A takže já jsem trošku deformovaný tím, že vlastně pojímám i ten fotografický honorář, což je pro mě velkou výhodou, protože vlastně mě zaplatí ta fotografická gáže a pak můžu tak trošku dumpingově jako zlevnit tu postprodukci, když se mi to líbí ten projekt a tak dále. Zatímco spousta retušérů musí samozřejmě z toho žít z těch peněz, jiný příjem nemají a tím pádem mají ty honoráře třeba jiný než já, ale i když nemyslím si, typicky se udává něco kolem 1000 korun za hodinu postprodukční gáže, už jako několik let, je to takový, řekněme, zlatý standard. Někdo si říká 700, někdo si říká 1500, takže já typicky účtuju 1000, nicméně, abych tomu dodal ještě rámec, myslím si, že to je úplně nesmysl, protože většinou se vás ta agentura nebo klient zeptá, napište hodinový harmonogram, kolik to bude trvat, ta která část, kolik za to chcete, a vy napíšete 10 hodin čištění, 5 hodin montáž, 15 hodin grading, blablabla, dohromady 40 tisíc. A oni řeknou, to je příliš, musíte to dělat rychlejc. Takže tím pádem úplně narušej logiku toho, že jim dáváte nějaký časový rámec. V podstatě oni si diktují, jak dlouho to můžete dělat. A nezohledňuje to ten čas potom samozřejmě. Takže ty zakázky úplně upřímně od 10 tisíc minimum po třeba 40, 50, 60, 70, 80 tisíc. Podle toho, že tam je 3D grafika, myslím, 10 až 100 tisíce, řekněme. Tato kampaň konkrétně nebyla moc drahá subjektivně, protože jsem v úvozovkách se na tom najet, co by fotograf, a přišlo nám to zajímavé jako dobrá výzva, jako jak něco prezentovat pak klientům, že jsme schopni udělat takovýhle komplexní interiér, takže to bylo tuším 20 tisíc postprodukce, úplně upřímně. Díky. Já bych se rád zeptal, co byste řekl jako hlavní argument, jako odborník třeba u tohoto příkladu, kdyby vám řekl klient, že nepotřebuje 3D renderování nebo 3D jako vytváření toho ani to fotit, a je to jenom poskládat podle té skici z fotek... Z fotobanky. Z fotobanky, přesně. Jasně. Tak. Co byste mu řekl jako takový ten hlavní argument, který by prostě on nemohl zastřelit? Děkuju. To je velmi sofistikovaný dotaz, který je evidentně jako úderem na hřebíček na hlavičku. To se stává často, ne teda mě asi, ale slýchám o tom. No, má to dvě roviny. Ta kvalitativní spočívá v tom, že ty fotobankové fotky nejsou zkrátka příliš zdařilý technicky většinou. Často v těch fotobankách jsou fotky starý 10-15 let, který někdo vydává za obrovský rozlišení, ale jakmile si je koupíte, tak zjistíte, že těch 15 000 pixelů ve skutečnosti je roztažený snímek z nějakého kompaktního foťáku nebo zrcadlovky starý 10 let, který zkrátka není dost kvalitní, aby dostačil těm vašim technickým nárokům. Zároveň to samozřejmě často nesplňuje to obsahové zadání, to znamená, chceme maminku, která bude držet váleček v tomhle úhlu, ale nemůžeme ji nikde nalézt, tím pádem se nestane nic jiného, než ji musíme nafotit. Třetí je ten finanční rámec, protože ty fotobankové fotky nejsou levné. Samozřejmě jsou tady levné fotobanky, jako třeba Shutterstock, ale tam se většinou bere fakt jen takový ten to bahno fotografický, takový ten materiál, jako jsou různý nebe a stromy.
ale kvalitní fotky lidí zkrátka nejsou úplně běžný. No a ta poslední výtka je ta subjektivní a to je, že já ze své pozice bych takovou zakázku asi odmítnul, protože pro mě prostě není zajímavá. Je to jako byste si objednali šéfkuchaře z restaurace, aby vám uvařil kafe. Je to prostě neadekvátní práce, kterou já nechci dělat, protože vlastně je degradující pro mě a nemůžu se těma fotkama pak prezentovat, takže bych ji asi nedělal. Ale samozřejmě vzniká to dnes a denně. Těch fotobankových montáží je docela dost. Na druhou stranu ten největší argument, který jsem asi nezmínil, je ten, že často nevypadají dobře a ten klient si to do budoucna rozmyslí. Většinou několikrát se to už stalo v mý vlastní praxi, že na něčem ušetřili, ale po druhý už tu chybu neudělali, protože pro ty korporace, které mají samozřejmě reklamní rozpočet stovky milionů korun, včetně těch médií a tak dále, pro ně je to relativně nejmenší zaplatit realizaci té kampaně v měřítku nájmu těch médií a tak dále, toho televizního času a podobně. Je prostě pro ně stále ještě nosný zaplatit pár desítek tisíc a udělat hezký vizuál, za který se můžou navzájem blahopřát a dát si ho do kanceláře. Někdo další? Jo, tak já asi teda... Poděkuji moc za návštěvu, mě to strašně bavilo, takže určitě děkuji, že zvážil cestu a čas. A děkuji vám, že jste přišli a zůstaňte nám věrní v příštím roce, protože od ledna to bude zase. Příští měsíc to pochopitelně nebude kvůli svátkům, ale příští rok zase v lednu. Takže děkuji.